jinak udělaný zasedací pořádek z důvodu dodržení těch předpisů nebo snahy dodržení předpisů kvůli covidu, který vás zde všechny přivítá, snad se s hlasovacím zařízením dokážeme rychle seznámit. Omluveného mám pana zastupitele Roberku a paní místostarostku Plesníkovou ze zdravotních důvodů. Chtěl bych vás zde všechny přivítat. Chtěl bych upozornit, že celé jednání se nahrává a je nutné, abychom zřetelně hovořili na mikrofon. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně, nechme to prosím předem. Upozorní, dále bych požádal, aby návrhy usnesení a pozměňovací návrhy byly podávány nejprve ústně a pak i písemně v různých formulářích. Návrhovému výboru rovněž, aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte na svých místech, případně si můžete vyzvednout u návrhového výboru. Občané, kteří by chtěli vystoupit v tomto jednání, bych požádal, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního oddělení po mé pravici, a to předložení buď občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku k diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru, který je po mé levici. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. V tuto chvíli bychom přikročili k volbě ověřovatelů zápisu. Já bych navrhl pana zastupitele Pastrňáka a pana zastupitele Zobala, jestli je s tím souhlas nebo nejsou žádné protinávrhy, tak bychom po zaznění zvukového signálu hlasovali. To je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 2. Děkuji, takže byl zvolený. Dále bych navrhnul složení návrhového výboru, který by pracoval ve složení pan zastupitel Bubisu, paní zastupitelka Křivánková a pan zastupitel Provazník. Je k tomu nějaká připomínka, návrh doplnění? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jako se zdržel? Všichni pro, čili byli zvoleni. Já bych poprosil členy návrhového výboru, aby se svými hlasovacími zařízeními se přesunuli ke stolku na svá místa a hned, jak to půjde, budeme pokračovat. Jinak bych vás chtěl informovat, že na stole máte u materiálu informace o opatřeních, která proběhla v mezidobí od minulého zastupitelstva v době té pandemické krize, co vše dělal úřad a městská část. Zároveň bych chtěl poděkovat agendě 21 za činnost, taktéž při rozdávání vše. Ne, tady by měla být obsazena, že tamhle máte kamerový prostor. Dále tam máte informaci o výroční zprávu centra pro seniory Lukáš. A dále tam máte petici proti bytovému domu nad jezerem a zároveň usnesení, které již v minulém době jsme k tomu přijali, to znamená, že městská část a rada nesouhlasí s výstavbem tohoto domu, čili my tu petici vítáme a v zásadě jdeme společným směrem v tomto. Tak, v tuto chvíli bychom tedy hlasovali o programu jednání zastupitelstva městské části, tak jak bylo navrženo radou. Jsou v programu nějaké připomínky, návrhy či doplnění? Pan zastupitel Hrdlička, máte slovo. Dobrý den, kolegyně, kolegové. Měl bych návrh na zařazení bodů, pravděpodobně asi nakonec, a to zhodnocení covid pandemie a karantény z hlediska výkonu samosprávy úřadu městské části a připravenosti na další případné vlny. Navrhnu ten bod jednak jako prostor pro vás možná krátce shrnout to, co jste avizovali, že je v té zprávě, a zároveň dát tady zastupitelům prostor zeptat se na nějaké otázky. Díky.
Děkuji, čili toto je navržený bod na poslední místo. Dále je nějaký návrh na doplnění, čili nejprve bychom hlasovali o dozařazení tohoto bodu, to znamená pracovně řečeno bod COVID, je pořádný bod. Takže po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 12, proti 3, zdrželo se 17, nebylo přijato. V tuto chvíli bychom hlasovali o původně navrženém programu, tak jak byl navržen radou. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 6, čili byl přijatý takto program a takto budeme jednat podle schváleného programu. Jehož prvním bodem je volba přísedících obvodního soudu pro Prahu 5, kdy městská část obdržela od předsedkyně obvodního soudu návrh na zvolení nových kandidátů do jako přísedících obvodního soudu, kdy rada doporučila zvolit jména a kandidáty podle přiloženého seznamu bez jakýchkoliv úprav. Jsou zde přítomní, čili pokud má někdo nějaké dotazy nebo připomínky, tak samozřejmě otevírám k tomuto bodu rozpravu. Nevidím nikoho přihlášeného, končím rozpravu a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Takže 33 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, takže ti, co jsou zde, byli zvoleni jednomyslně, i ti, co nejsou zde, takže blahopřeji. Je to unikát. Tak, dalším bodem číslo 2, je závěrečný účet za rok 2019. Materiál máte před sebou, byl projednán a schválen finančním výborem, následně radou městské části. S tím, že bych vás chtěl upozornit, jenom aby prosím vás na straně číslo 10, to je důvodové zprávy nebo to vysvětlení, je pod bodem Arabská 5, středisko sociálních služeb, v druhém odstavci, abyste si vyškrtli druhou větu, dosažení výsledek doplňové činnosti je zisk ve výši 154 tisíc. Omlouvám se za to, bloudilo se to tam, je to písařská chyba, čili tato věta tam není. Tak, takže v tuto chvíli vám připravám ke schválení závěrečné účetnické části pro rok 2019 a účetní závěrku taktéž za rok 2019. Velmi rád bych vám sdělil, že jsme skončili v hospodaření s přebytkem ve výši necelých 5 milionů korun a závěr nezávislého auditora, který máte na straně 164, zní při přezkoumání hospodaření územního celku městská část Praha 13 za rok 2019 jsme nezjistili žádné chyby a nedostatky. Materiál, který dnes budeme schvalovat, má pět samostatných ucelených částí. První představuje celkový dosažení výsledek hospodaření podle jednotlivých kapitol a tří, včetně podlobných tabulek. Druhá část podává přehled o zdaňované činnosti, třetí část podává přehled o hospodaření příspěvkových organizací. Obsahem čtvrté a páté části je zpráva auditora a roční účetní závěrka. Jak jsem již uvedl, tak jsme skončili zhruba 5 milionů přebytků. Nenastaly v roce 2019 žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet. Pozitivní ten hospodaření se projevil i nižší potřeby převodu ze zdaňované činnosti do hlavní činnosti, a to o 6,6 milionů korun, což nebylo plánováno. Příjmy za rok 2019 byly schváleny do výši 431 milionů korun a v průběhu roku byly příjmy upraveny až 616,9 milionů. Skutečnost dosáhla 575,6 milionů korun. Výdaje na rok 2019 byly schváleny ve výši 431 milionů korun, v průběhu roku byly výdaje upraveny na částku 748,2 milionů korun. Skutečné čerpání výdajů bylo ve výši 570,8 milionů korun. Souhrnně lze konstatovat, že celkové výdaje naší městské části směřovaly především do oblasti
školství, životního prostředí, rozvoje obce na výkon státní správy a samosprávy. Nyní bych stručně zrekapituloval jednotlivá čísla. V oblasti příjmů jsme v roce 2019 měli podíl transferu 88,7%, čímž se ukazuje už dlouhodobě, že jsme skutečně závislí na příjmech zvně městské části. Je to pro nás opravdu velmi důležité, abychom byli úspěšní při získávání různých dotačních titulů. Daňové příjmy byly plněny ve výši 56,4 milionů korun. Z hlediska procentního plnění nastal vyšší výběr poplatku, a to především poplatku za užívání veřejného prostranství, poplatku z ubytovací kapacity a taky pobytových poplatků. Z hlediska objemového má zásadní podíl na plnění této třídě daň z nemovitých věcí, která v roce 2019 dosáhla výše necelých 40 milionů korun. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 8,5 milionů korun. Nedaňové příjmy naplňovaly se zejména z odvodu příspěvkových organizací účtování energie od smluvních partnerů nájemného za pronajaté prostory v radnici a zvýšené příjmy z přijatých úroků z běžných účtů městské části. Výdaje tam čerpání dosáhlo 76,3% celkového objemu upraveného rozpočtu. Výdajovou stránku rozpočtu charakterizuje oblast neinvestičních a investičních výdajů. Neinvestiční výdaje byly na rok 2019 čerpány ve výši 452,6 milionů korun. Investiční výdaje byly schváleny ve výši 65 milionů korun, následně byly v průběhu roku upravovány na konečné čerpání ve výši 118 milionů korun, to jsou právě ty přijaté transfery odjinut a směřovaly na revitalizaci zeleně, zejména obnovu hřišť a sportovišť, výkupy pozemků na úpravy investičního charakteru ve školských zařízeních a jejich venkovních ploch a na vybavení úřadu. Informace k dluhové službě v roce 2019 na základě smluv o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem pokračovala realizace základních opatření a základních investičních opatření u základních a mateřských škol a domů dětí a mládeže s cílem zvýšení energetické účinnosti a snížení provozních nákladů v oblasti dodávek energií. Jedná se o dlouhodobou záležitost a splácení závazků bude probíhat ještě letos bez splátkových kalendářů, čili letos by měl doběhnout ten cyklus, tuším desetiletí, kdy jsme spláceli to zateplení a energetickou menší energetickou náročnost základních a mateřských škol. Hospodaření příspěvkových organizací, tam bych zmínil základní školy, skončily ziskem výši 1,5 milionu, mateřské školy 1 milion, dům dětí a mládeže 312 tisíc, rekreační objekt Kozel skončil ztrátou ve výši 151 tisíc, středisko sociálních služeb zisk ve výši 100 tisíc. Zdaňovaná činnost městské části skončila ziskem ve výši 8,1 milionu korun a přijali jsme taktéž dotace z odvodů z výherních hracích automatů. Dále byly čerpány prostředky z prodejů technologických celků a bytových jednotek, které mají zvláštní kolonku na schválené věci a byly čerpány částky odborem majetkovým bytovým a investičním ve výši 10 milionů korun a odbor školství ve výši 8,9 milionů korun. Tolik stručně úvod k materiálu, který se jmenuje závěrečný účet městské části Praha 13 za rok 2019 a otevírám k tomu rozpravu. Pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za slovo. Poprosil bych, jestli je možné mé otázky doslovně zapsat, pokud mohou být zodpovězeny na místě. Je to vlastně jako podobný příběh, proč se tady budeme ptát, který tady řešíme pokaždé. My vlastně máme schvalovat jako zastupitelé nějaký relativně významný dokument, dostaneme několika set stránkovou zprávu pár pracovních dní před schválením, v podstatě jako není možnost dobrat se doplňujících informací. Pana Basta nějak bych poprosil, jestli mi příště můžu aspoň zareagovat na e-mail. A z tohohle důvodu my máme řadu otázek, které pravděpodobně budou tady na místě zodpovězeny. Nejsou to nějaké složitosti, ale přesto jsou to věci, které
my vlastně bychom rádi měli zodpovězené, abychom mohli hlasovat. A logicky jenom doplňuji obligátní, pokud bychom byli zastoupeni ve finančním výboru, přesně tohle je ta platforma pro to, kde bychom si ty otázky mohli v diskuzi vyříkat. Tady to úplně není ideální formát. Dobrá, ke konkrétním otázkám. Asi bych začal tím kozlem. Rád bych poupravil buď to, co řekl pan starosta, nebo možná je chybka v materiálu. U toho kozla je vlastně uvedeno, že ta ztráta je tam pouze 157 korun, jestli se dobře dívám, několik tisíc. Každopádně, ať už jsou to koruny nebo tisíce, aby jsme to tady řešili vlastně na tom minulém zastupitelstvu. Ta realita je trošku jiná, protože tady se vlastně píše, že tím důvodem je, že vlastně ten příjem versus výdaje právě vytvořili tuhle tu ztrátu, ale ten příjem, který je tam uvedený vlastně pouze s tím rozdílem z těch 157 korun, neodpovídá realitě. Ten příjem, který je tam vedený jako příjem z té hlavní a vedlejší činnosti, v podstatě tvoří několika set tisícová dotace městské části. Takže není to úplně v pořádku vlastně tvrdit, že ty příjmy tam tvoří takovou část. Takže ta ztráta, jestli dobře počítám, vlastně, když nepočítám dotaci městské části, by měla být 871 tisíc. Nevím, jestli mám dávat prostor a dostanu pak ještě slovo, nebo jestli tady všechny otázky, které k tomu mám připravené, mám sdělit teď, asi možná tímto způsobem. Dále bych se chtěl zeptat, pochopil jsem, abyste to také zmiňoval, že tam jsou příjmy vlastně z výherních hracích přístrojů, které jsou používány pro dotaci na sport. A já, když jsem se podíval, tak vlastně z té zprávy je zřejmé, že my jsme tady měli nějakých 15-16, nevím přesně číslo, milionů zůstatek z těchto dotací z let minulých. Zároveň do toho přibyla plus minus stejná částka v roce letošním, to znamená, měli jsme nějakou částku plus minus 30 milionů, které můžeme určit na tyto dotace. A já si tady vlastně vzpomínám na to, kdy my, okamžiku, kdy tady argumentujeme pro to, aby byly tyto peníze nality do standardního grantového schématu a bylo tam rozdělováno všem podle stejných pravidel, tak vy často argumentujete tím, že vlastně jako nevíme, jestli to můžeme udělat, protože nevíme nikdy, kolik těch peněz dostane. Takže tohle to je trošku v kontrastu s tím, že vlastně ty peníze máme a máme je k dispozici, čím vy vlastně argumentujete proti tomu, aby se ty peníze nalili do toho standardního grantového řízení. Potom jsem se chtěl zeptat, je tady v té důvodové zprávě na straně 9, terminus technicus pravděpodobně mi není známý, vnitřní finanční vypořádání. Když tady přečtu ten krátký odstavec, v rámci finančního vypořádání bude provedeno vnitřní finanční vypořádání mezi hlavní a zdaněnou činností ve výši 55 634 a to z důvodu finančního vyrovnání převodů, které byly uskutečněny na základě konečného zrušování akcí hrazených z prodejů technologických celků a bytových jednotek ve 13. období roku 2019. Asi bych poprosil možná pana Mareše, aby mě poučil o to 13. období, úplně mi to není jasné, vnitřní finanční vypořádání. Co je 13. období roku 2019. Dále v závěrečném účtu na straně 8 vnitřní zpráva překvapilo mě, že vlastně volby do evropské volby do EU jako neměly v prvním rozpočtu ani korunu. Vlastně jenom dotaz, jestli něco, co vlastně jakoby víme a můžeme předjímat, je něco, co potom musíme řešit nějakým dodatečným schválením peněz. To je další dotaz. Na straně 24 dole výdaje na časopis Stop. Výnosy z inzerce cirka 1,6 milionů, takže je tam deklarovaná ztráta 270 tisíc. A já tady jenom připomínám návrh vlastně našeho klubu z minulého zastupitelstva, předminulého. Pojďme ten stop
tisknout pana recyklovaném papíře. No, pojďme ho netisknout na křídovém papíře. Myslím si, že ten prostor pro úsporu tady je a ta výpovědní hodnota, možná ty fotky nebudou tak hezké, ale ta výpovědní hodnota tady myslím zůstane zachována a myslím si, že i v této době každá ušetřená koruna určitě pomůže. Strana 30. Sociální fond 1 349 000 Kč a ostatní investiční transfery obyvatelstvu. Tady jsem se zase chtěl zeptat asi pana Mareše, o jakou položku se dá, nebo co se za touto položku skrývá. A asi v tuhle tu chvíli za mě všechno. Děkuji, čili vzal bych to odzadu, to jsou v zásadě dotaz sociální fond, to zodpoví pan Mareš z inzerce, respektive tiskne nebo netiskne recyklované papíře, domnívám se, že to není na materiál projednávání závěrečného účtu. Tím čtvrtým bodem byly volby do Evropského parlamentu, tam bych poprosil také pana inženýra Mareše, 13. období vysvětlil pana inženýra Mareše. Bod číslo 2, peníze z hracích automatů, ano, my si vytváříme rezervu finančních prostředků, protože nevíme, jak dlouho budou peníze z hracích automatů chodit. To za prvé a za druhé se ukázalo, že je velmi dobré a pozitivní, když máme vytvořenou rezervu právě na tyto věci, teď z důvodu covidu, kdy se nastanou úplně nenadále situace a nenadále záležitosti. A z důvodu, na druhou stranu, mohli byste nám rozporovat přesně to, že projídáme, utrácíme peníze do mrtě a to my prostě neděláme, necháváme si rezervu právě pro sport a volný čas. V bodě číslo 1, co jste zmiňoval, Kozel, tam bych se chtěl omluvit, řekl jsem to já špatně, 151 000 to není, je to 151 korun, ale účetně samozřejmě jsou ve ztrátě 151 korun, protože když dostanu 600 000 dotaci, tak to není ztráta. A teď bych tedy poprosil pana inženýra Mareše, jestli může zodpovědět ty vaše konkrétní dotazy. Sociální fond, transfery obyvatelstvu, volby do Evropského parlamentu. Dobrý den. K tomu kozu, ano, je to 151 korun, to hospodaření, jsou to příjmy minus výdaje, takže je to minus 151. K té zdaňované činnosti těch 55 013. Období, ano, vy víte, že každá hospodářská organizace a zdaňovaná činnost je v podstatě v našich podmínkách hospodářskou organizací, má takzvané 13. období nebo dodatkové období, máme 12 měsíců a když skončí ten rok, tak tam dochází ještě k účtování, které patří do toho starého roku, je to částka 55 000. Při zisku, jak tady sdělil pan starosta, skoro 9 milionů korun. Volby ty dodatečné výdaje, ne, nebudeme s nimi počítat a ten sociální fond, to číslo, které tam bylo uváděno a je na straně 30, jedná se o penzijní připojištění zaměstnanců radnice. Jestli to takhle stačí, pane Hrdličko? Děkuji, pan zastupitel má ještě technickou a to je řádně přihlášená paní zastupitelka Horká. Jenom v reakci na vaši odpověď, pane starosto, co se týče toho kozla, já vlastně jako nerozporuju, že ten součet ve finále zisk minus výdaje, že těch 157 jako korun je správně, no? Akorát jde o to, že vlastně v té zprávě v tom závěrečném účtu stojí, že jsou to výnosy z hlavní a doplňkové činnosti. No? Já nejsem jako nějaký rozpočtář, ale prostě dotace není zisk z hlavní a doplňkové činnosti. Dotace je dotace. No? Takže jenom, aby jako bylo jasno i pro ostatní zastupitele, kteří o tom budou hlasovat. Ale říkali jsme to vlastně i minule, že ten kozel vlastně jako není ve ztrátě 157 korun, ale reálně za ten loňský rok ve ztrátě cca 200 000. A co se týče té vaty, té finanční rezervy, kterou vy zmiňujete z těch výherních hracích automatů, já samozřejmě pozitivně kvituji, že se snažíte přistupovat jako dobrý hospodář a vytváříte si rezervy. Nicméně tyhle peníze, pokud se nemýlím, jejich využití je účelové, to znamená sotva, jak použijeme tady na výdaje na COVID, a zároveň ten objem těch peněz, jestliže říkáme, že nám tam zůstává nějakých 16 milionů, a my se tady bavíme o tom, že v tom grantovém řízení je dneska prostě 600, 700, 800 tisíc, prostě pořád nižší částka, tak mě to nepřijde, stejně pořád tak relevantní argument. Díky. Děkuji, já jenom doplním, možná jsem to špatně řekl, nebo to bylo špatně pochopeno. Samozřejmě, že my nemůžeme využít ty peníze
covid. Ale sportovci právě mimo jiné z důvodu covidu, byť nevykonávali činnost, tak úplně byly založeny jakékoliv dotace a finanční prostředky ze stran jiných organizací, kteří je dotují, případně magistrátu. Mimo jiné magistrát nerozdělal zatím téměř ani korunu právě těmto organizacím. Proto máme i vytvořenou rezervu. A i v souvislosti s tím, že nikdy nevíme, jak dopadne vyhláška o hracích automatech, která mimo jiné byla včera projednávána na výboru pro veřejnou správu a transparentnost, jenom pro ilustraci, já jsem to říkal i přece panu předsedovi Mudňákovi, že takto důležitý dokument, když dostaneme nějakých 24 hodin před jednáním o takto důležitém dokumentu, tak to není úplně optimální tím jenom k tomu, když zase jste říkal, že dostanete jenom týden před jednáním zastupitelstva závěrečný účet, tak to srovnání mi nepřijde úplně fér. Tak ještě technicky pan zastupitel Hrdlička. Pane Vodráško, když to řeknu jako na place, to mě je jedno, jak vy dostáváte materiály nebo nedostáváte na magistrátu. Já chápu tu spojku tím, že vlastně na magistrátu sedí i Piráti, rozumím tomu, ale pokud vy říkáte, že je to prostě nedostatečné, tak tím spíš byste se mohli vžít do té situace a měl byste se snažit o to, aby to tady fungovalo jinak. A tady dobře, je to týden, ale ve výboru jsou ty materiály v ostatně delší dobu. To je prostě úplně whataboutismus, to je argumentační faul. To je jenom k tomu, kdy dostáváte vy materiály a kdy dostáváme tady. A co se týče té rezervy, tak v případě té rezervy, kterou jste říkali, že si vytváříte, protože sportovci nebudou vědět, jestli v rámci covidu něco dostanou. Bavíme se tady o roce 2019, kdy tady žádný covid nebyl. To je převáděno z minulých let, takže ano, akceptuji, chápu, že nějakou rezervu vytváříme, ale na druhou stranu pořád je tady ten nepoměr několik set tisíc versus plus minus 20 milionů, které máme. Díky. Děkuji. Paní zastupitelka Horka. Já se omlouvám, jestli budu trochu důmět, protože jsem úplně dobře mluvit. Já jsem se chtěla zeptat k té důvodové zprávě na straně 6, je uvedeno, ptám se, protože nejsme zastupeni do výboru, protože nemám informace. Chtěla jsem se zeptat, že vlastně všichni tyto stranice dostane na terénní pečovatelskou službu, že je to navýšeno na 10,5 milionů. A já jsem se chtěla zeptat, jak se vyvíjí tenhle ten trend v posledních letech, jestli stoupá zájem seniorů zůstat doma. To je jedna otázka. A pak jsem se chtěla zeptat, na straně 60 je uvedeno, že dáváme 8,2 milionů na služebné, na rezervovaná místa v domově pro seniory. To je vlastně na těch 30 seniorů, které tam máme, ta místa rezervovaná. Mně to teda vychází spíš jako na 20 tisíc, jako než na 10 tisíc. Měsíčně. Tak na to jsem se pýtala. Děkuji. Ano, tam je toto služebné, nechám odpovědět vyvědět vedoucího EKA, tam se to skládá ze dvou částek. Terénní pečovatelská služba, samozřejmě zájem o ní se zvyšuje i z důvodu toho, že máme více obyvatel, nicméně vždycky v nějaké fázi, pokud ten senior to neberte nijak špatně, ale neodejde z tohoto světa v nějakém věku, kdy nebo ve stavu, kdy může využívat tuto službu, tak se dostává do situace, kdy už ta terénní služba není účelná a on potřebuje být umístěn buď do domova pro seniory, nebo do léčeny dlouhodobě nemocných. Takže oni jsou to vlastně v zásadě úplně dvě oddělené entity a dvě oddělené věci, kdy terénní služba je perfektní a my se snažíme, aby ten senior pokud možno vždy zůstal co nejdéle v tom svém přirozeném prostředí. Ale ta potřeba se nám zvyšuje, ale na druhou stranu, a to je úplně oddělené, pak se může dostat do situace a často dostává, kdy už ani rodina se nedokáže o něj postarat. Nehovořím o těch situacích, kdy ani rodina buď není, nebo nemá zájem, nebo i z nějakých objektivních důvodů není schopná se o něj postarat, tak musí nastoupit ten systém léčeben, případně domova pro seniory. Ohledně služebného bych poprosil pana inženýra Mareše, jenom jestli může odpovědět. Děkuji. Já bych jenom chtěl
dvě věci. Ještě bych se chtěl vrátit k tomu, co jsem tady říkal předtím. Jenom pro vaše informaci, závěrečný účet, který jste dostali vy v materiálech minulý týden, tak byl v strojově čitelné podobě zveřejněn na naší úřední desce a webových stránkách 21. května. Takže to jsou asi tři neděle k tomu, že jsme byli blízko. Jinak té DPS, ano, paní zastupitelko, vy jste to spočítala dobře, je to pro rok 2020, pro letošním rozpočtu jsme tam měli 7 200 a je to 20 000 na osobu, lůžko a měsíc. Takže to jste spočítala velice dobře. A jestli se podíváte do odboru sociální péče, pro rok 2019 tam bylo rozpočtováno 10 milionů a těch 10 milionů v podstatě bylo, že jsme předpokládali, že bude rychlejší náběh a že bude daleko větší počet rezervovaných míst. A také, jestli si vzpomínáte, na minulém zastupitelstvo jste tady měli informace v rámci rozpočtových opatření, že tuším, že částka 2 miliony, myslím, že to bylo 2 miliony, jestli to nespomínám, byla přeráděna z sociálního fondu do FRR, do fondu rezerv a rozvoje. Takže takhle bych jsem chtěl. Děkuji. Dále je řádně přihlášen pan zastupitel Riant. Dobrý den. Já mám drobný dotaz k tomu závěrečnému účtu investiční výdaje, sekce bytové hospodářství, odbor majetkový bytový investiční, položka OVR 818. Měla tam být v loňském roce nějaká investice zhruba 13 milionů na úhradu kamerového systému, ale podle toho materiálu se to zřejmě vůbec nerealizovalo. Tak jsem si chtěl zeptat, proč? A protože jsem to nenašel ani v rozpočtu pro letošní rok, tak zda jsou s tím nějaké plány do budoucna, nebo co se kolem toho chystá. Děkuji za dotaz. To byl poslední zbytek peněz z kamerového systému, kdy původně na něj bylo duším vyčleněno, a teď mi neberte za slovo 70 milionů korun nebo něco podobného, ale s tím, že hlavní město Praha by si muselo pod sebe potom z hlediska servisu, údržby a sledování toho kamerového systému, že by si muselo pod sebe ten kamerový systém převzít. To se nikdy nepodařilo zrealizovat, čili následně bylo i zastupitelstvem tímto a minulými zastupitelství postupně na jiné investiční akce ukrajovány tyto finanční prostředky a těch 13 milionů korun v roce 2019 byl poslední zbytek, který byl taktéž použit, a teď myslím, že částečně na parkování nebo rozšíření parkovacích míst, říkám to správně, bylo to schváleno tímto zastupitelstvem a v tuto chvíli je na kamerový systém v letošním rozpočtu už nula, protože tím pádem se kamerový systém nebude realizovat. Dále pan zastupitel Hrdlička. Díky. V rychlosti, než přijdu ještě k tomu dotazu, který mi vypadl, jenom reakci na pana Mareše. Pane Mareši, pokud teda jsou někde k dispozici ve strojově čitelné podobě na webu ty podkladové materiály, pak bych poprosil, jestli by se mohly dostávat ve strojově čitelné podobě i do podkladu zastupitelstva. Nemohu v tuhle chvíli uvěřit, ale nepředpokládám, že se jedná o kompletní materiály, tak jak my je dostáváme, včetně jako důvodové zprávy a všeho. Pokud ano, pak znovu jako nechápu, proč vlastně ty materiály třeba v případě takhle zásadních dokumentů, i když nejsme v těch výborech, a je třeba alespoň předseda výboru, pan Pastrňák, třeba pošle mě jako předsedový klubu, pokud je má k dispozici dřív. To byla jedna reakce na pana Mareše. A ještě k tomu dotazu, chtěl jsem se zeptat, najdu stránku k tomu. Tak, jednalo se o nebudu teď slyšovat, dohledám, ztratil jsem tady zatím textu, kterou je nečitelná, díky. Nic, pohodě, může se stát, respektuju, je normální. Pan zastupitel Mašek. Děkuji, pane starosto, dobrý den, všem přítomním. Já jsem si uvědomil, že vystoupila paní zastupitelka Horka, že by vlastně měla nahlásit jednak formálně možný střet zájmů z titulu, protože se jednalo o střet sociálních služeb. A potom teda chci ještě doplnit vás, pane starosto, co jste říkal o těch seniorech, je naprosto přesně, ale chtěl bych ještě zdůraznit, že v posledních 5 letech takový trend, nejenže teda ty seniori chtějí růst,
ale on se mění její zdravotní stav, protože se dožívají čím dál tím více let a oni v podstatě jsou víc nemocní, mají větší podíl demencí a podobně a to všechno vede k tomu, že třeba počet té péče jako těch lidí je stejný, ale hodinově to vychází daleko víc, to znamená, že i ta nákladovost roste a to je to, co se mění a to, co vlastně jsme projednávali na magistrátě a města Prahy, kdy vlastně i ten odbor sociální péče to vnímá tak, že se vlastně tady mění skladba práce, která byla třeba před 5 lety úplně jinak. Děkuji. Děkuji za doplnění. Dále paní zastupitelka Horka v řádné rozpravě. Děkuji. Já si chci ještě zeptat na jednu věc, já tomu prostě vůbec nerozumím. Vy říkáte, že těch zájemců o vlastně domov pro seniory z Jirky Kabátové bylo hodně, bylo kolem 600 zájemců. Nakonec vy jste počítali, měli tam i těch 10 milionů, protože bylo počítáno s tím velkým zájmem. Nakonec ale vlastně na podzim 2019 z těch míst, těch 30, který teda si myslím, že by se asi obsadili, když bylo 300 zájemců, jste to snížili, nebo já nevím proč, to snížili jenom na 30 míst. Seniorů jako z městské části 13, platí se jim teda 20 000 měsíčně dotace. Já tomu prostě vůbec nerozumím, jestli byste mi to teda mohli vysvětlit. Tak já bych tomu chtěl říct, že snížili jsme to z toho důvodu, že by bylo nad ekonomické možnosti městské části dotovat více lidí, než si můžeme dovolit. Dále jsme dostali zprávu, že mají přihlášené i lidi za normální komerční podmínek a dále, že dojde k rozšíření té péče o službu LDN, kdy budou potřebovat tam míkry, kdy budou potřebovat tam místa. Právě z toho důvodu, kdy ten senior v tom domově pro seniory zestárne, ale bylo by nemravné a špatné samozřejmě ho někam přemístěvat jinam. Takže se přesuneme o patro do LDNky. Takže samozřejmě, že za zvýhodněných podmínek bychom možná dokázali umístit do všech 100-150 lůžek kapacity. Nicméně bylo by to nad ekonomické možnosti městské části a s tím už jsme počítali i v době, kdy jsme vlastně dělali výběrové řízení na toho provazovatele. Takže já nevím, jak jinak to ještě dovysvětlit. Dále pan zastupitel Hrdička. Díky za slovo. Dohledal jsem ten dotaz, který mi zapadl v té první rozpravě. Té důvodové zprávě na straně 4 je vlastně uvedena neinvestiční rezerva výši 19 658 400. Ta je tam nějakým potom způsobem rozúčtovaná. Ale co mě vlastně jako zaujalo, že je tam uváděno, že bylo použito 1 315 000 na revitalizaci našeho oblíbeného kozla, plus je tam ještě 100 000 kozel, ale úplně jako revitalizace kozel, neinvestiční rezerva, úplně mi to nesedí. Tak jsem se chtěl zeptat, co je ten důvod, že to bylo hrazeno z neinvestiční rezervy. Díky. Pokud si dobře vybavuji, tak ta revitalizace, ona je to vlastně oprava, čili je to neinvestiční rezerva, tuším, že se měnili okna, kupovali se nový matrace, takže to jsou věci, které mě takhle napadají z hlavy teď, které se tam podle všeho dělali. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo, dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych nejdřív chtěl zareagovat na pana starostu, který mluvil o tom magistrátu, bych se chtěl připojit ke kolegovi Hrdličkovi, že opravdu říkat, že protože je magistrát něco, tak my můžeme něco je pro argumentační faul. A zároveň, když už teda máte potřebu faulovat, tak by bylo asi fajn to uvést i na pravou míru tu informaci. Já jsem totiž teď dostal informaci ohledně toho materiálu z výboru, že to byl čistě informační bod, o kterém jste nehlasovali. Takže srovnávat to s tím závěrečným účtem, což je jedna z největších hlasování, co tady máme, je úplně smyslné. Ale opět nebudu se tady vracet k tomu magistrátu, přijeme to naprosto nesouvisejícím. Teďka k mým dotazům k závěrečnému účtu. Nejdřív bych rád poprosil pane místostarosty Zeleného Zemana. Já jsem měl vedle zastupitelstvu dotaz ohledně akcí, které plánují pod svojí záštitou na rok 2020. Já jsem se ptal i paní místostarostky Blesníkové, tam mi odpověď zaslala, vy jste mi neodpověděl teďka. Tak jestli bych vás mohl poprosit, i vzhledem k té situaci, vlastně ty akce se asi mění, co uspořádají, tak jestli byste mi to mohli odpovědět.
A nyní k tomu závěrečnému účtu. Opět se to bude týkat těch akcí. Já bych se chtěl zeptat dvou panu místostarostu, jaké akce měly pod svou záštitou v loňském roce 2019, protože v závěrečném účtu jsou u nich položky konkrétně u pana Zeleného. Věcné dary se navýšily z původně rozpočtovaných 30 tisíc na 54 tisíc, u kterých je komentář na nákup darů související s akcemi pod záštitou místostarosty, tušky, míčky, píštělky a tak dále. Tak bych rád viděl, ke kterým akcím se to pojí. Zároveň u pana místostarosty Zeleného pojištění se zvedlo z 50 tisíc na 79 tisíc. S komentářem, že se jedná o schůzky konané s místostarostou, výdaje jdou na vodu, káva, čaj, na okolické nápoje, drobné pohoštění, tak mě zajímalo, jestli pan místostarosta vlastně pořádal nějaké větší setkání celý, protože jinak mi to vychází, že pokud by pan místostarosta schůzoval 365 dní v roce, tak to je nějakých 230 korun na den, při ceně jednoho chlebíčku, 23 koruny, tak 10 chlebíčků na den, tak jestli bychom to mohli nějak přiblížit. A vlastně ten samý dotaz ohledně těch akcí pořádaných, respektive pod záštitou pana místostarosty Zemana, protože věcné dary bylo rozpočtováno 25 tisíc a ve skutečnosti nakonec bylo 65 tisíc. A pojištění se jedná změna z 50 tisíc na 65 tisíc. Děkuji. Takže na toto bude odpovězeno písemně, to jsou detailní otázky. Asi se omlouvám za to, jestli jste nedostal písemnou odpověď na váš minulý dotaz. Nevím, z jakého to bylo důvodu. To nechám prověřit a ohledně toho, těch faulů nebo nefaulů. Já bych chtěl říci, že já jsem nesrovnával to, že to děláme proto, že to tak dělá magistrát. Ne, já jsem říkal, že my to děláme správně, protože dodržujeme lhůty, nedostáváte žádné materiály na stůl a podobně. A ten konkrétní materiál o hazardu, o kterém nebylo včera hlasováno, ono o něm totiž by hlasováno mělo, v programu bylo, že bude schválen. A z toho důvodu, že jsme to dostali pozdě, to bylo předsunuto po prázdninách. To je ten důvod. Takže jenom aby jsme věděli, ale dobře, nebudu sem dát magistrát, ale každopádně jenom chci říci, že jsem dělal lehký příměr toho, že skutečně i tento materiál jste dostali včas, to znamená s týdenním předstihem, není zde na stůl jako červený tisk, jako se běžně děje, bohužel u našeho nadřízeného orgánu. Zítra máme zastupitelstvo hlavního města po dalším týdnu také a velmi často dostáváme materiály na stůl, tak já jenom ilustruji, že se snažíme to právě nedělat, že se snažíme to dělat líp. A zároveň závěrečný účet, tak jak bylo řečeno, v řádném termínu visí na úřední desce. Dále paní zastupitelka Drobová. Dobré dopoledne. Já jsem se chtěla vrátit ještě k tomu domu pro seniory. Vy jste vlastně v té debatě, která tady byla předtím, tak jsme celkem jako správně pojmenovali ty demografické trendy, stárnutí lidí a opravdu velká potřeba dostupných kapacit v oblasti lidí, kteří už prostě nejsou soběstační. Debata kolem domu pro seniory tady běžela několikrát a víte, že my jsme vždycky jako v podstatě ten postup, který byl prosazován koalicí, kritizovali a nikdy jsme to nepodpořili. Právě z obav, aby to neskončilo svým způsobem tak, jak dneska vidíme, že to skončilo. Protože se investovalo více než 250 miliard vlastně z prostředků městské části, z prostředků, které jsme získali za prodej těch bytů, těch bytových jednotek, to už se nikdy nevrátí, tahle situace. A mělo to smysl v tom případě, pokud bychom tady vytvořili fakt zařízení, které by bylo dostupné pro místní lidi. No. Už jenom ten odklon v podstatě do ELDNky vlastně budí pochybnosti, protože víme, že aktuálně v Motole prostě ELDNka je a kapacit má dostatek. A vlastně snižování těch podporovaných míst v tom domu pro seniory, to taky jako asi není nic žádoucího. A myslím si, a to je, tam směřuje moje otázka, že vy říkáte, že je to nad možnosti kapacit prostě městské části. S tím asi se dá třeba i souhlasit, ale
předpoklad byl, že se na tom provozu bude podílet i magistrát. A chci se optat, jestli vlastně je to tak, že ten dům pro seniory nebyl zařazen do krajské sítě sociálních služeb, protože to si myslím, že je vlastně ten problém. Protože kdyby byl v té síti těch sociálních služeb, tak vlastně má ty zdroje na to, aby byl dostupný pro místní lidi. On se tam nedostal, takže ta otázka teď je jako vlastně proč, jestli to je konečné řešení, nebo se to dá nějak ještě řešit. Protože to je podle mě cesta k tomu, jak vlastně tu strategii toho rozvoje a toho dobu pro seniory nasměrovat k tomu, aby byl dostupný pro místní lidi. A o tom, že tady ta poptávka bude, o tom není vůbec jako pochyb. Když to úplně nesouvisí s závěrečným účtem, tak se budu snažit odpovědět. Za prvé bych chtěl říci, že si myslím a jsem přesvědčen, že je dobře, že tady takové zařízení máme, protože jsme peníze nevratné, jak správně říkáte, z prodeje technologických celků investovali do něčeho, co zde je, co zde stojí, co má tu hodnotu, co bylo několikrát auditováno a ty peníze nebyly projedeny a byly utraceny hospodárně. Když jste s tím nesouhlasili, tak já za tím si absolutně stojím. Nechci vůbec zmiňovat, jestli jste někdy měla nějakého příbuzného, nebo jestli jste se vůbec byla podívat do LDNky v Motole. Já tam poměrně často chodím přát některým seniorům. Běžte se podívat do Motola do LDNky a běžte se podívat do domu seniory Zity Kabátové. Zajímalo by mě, jestli zcela bez jakýchkoliv růžových brýlí si dokážete vyhodnotit, kde je to asi lepší. Bez ohledu na kapacity. Ano, domov pro seniory nebyl zařazen do sítě sociálních služeb, a abych vám řekl pravdu, já úplně nevím, z jakého důvodu byť se mohu domnívat. Ale podařilo se nám a podařilo se provozovateli, že v minulých týdnech nebo dnech byla právě LDNK zařazena do sítě pojišťoven, čímž pádem samozřejmě to velmi taktéž ulehčuje to samotné fungování právě té LDNky. Čili je to pro občany městské části, tam, kde dotujeme ta lůžka, tam je striktně dáno, že to musí být občané městské části. Tam, kde to nedotujeme, to můžou být občané i z jiných městských částí nebo z jiných míst. A LDNka v tomto bude taktéž mimo jiné určená pro občany městské části, čili opravdu já vím, že se snažíte do toho střílet, že jste to nechtěli, že jste celou dobu tvrdili, že je to na špatném místě, že je to všechno blbě. A to si myslím, že prostě není, že byste to postavili jinde a jinak. A to tomu já rozumím. Jako. Ale zpochybňovat to samotné fungování a to, že to není teda zařazeno do sítě, to jste nespochybňovali, to je prostě reálný fakt. A tak to prostě je. A je to na rozhodnutí politické reprezentace dnešního hlavního města. My se snažíme dělat všechno pro to, aby zařazeno bylo. A proč to zařazeno nebylo, to nechávám ve vzduchu s otazníkem. Technicky paní zastupitelka Drohová, pak technicky pan zastupitel Mucela. Tak já na to musím reagovat. Já si myslím, že to není rozhodnutí politické, ale to rozhodnutí jako odborné. Tam jsou nějaké prostě indikátory nebo ukazatele, proč to tam je, či není jako do značné míry. Ale abych tady nebyla jako za obhájce prostě LDN, my jsme od začátku ten jeden hlavní vlastně argument proti tomu stávajícímu domu pro seniory bylo to, že nechceme vlastně stavět tady na Praze 13 LDNku, ale chceme tady vytvářet zařízení pro seniory, který maximálně umožní co nejdíl zůstat, vlastně budou dostávat podporu, včetně nějakých denních stacionářů a tak dále, podporní služeb, které umožní vlastně oddálit ten čas, než se lidé vlastně do toho stavu a potřeby LDNky dostanou. LDNce by nechtěl zůstat, by nechtěl být nikdo a nechtěl by být ani Zity Kabátový, ani nám Bohol. Takže jako ten čas, aby to viděla jako důležitý upřesnit, jsme nikdy neprosazovali a vidím to jako vlastně selhání toho projektu, že tam vytváříme LDN. Jenom lehké doplnění o LDNce samozřejmě v těch začátcích, když se o tom nebyla řeč a přesto jste proti tomu hlasovali, když to měl být domů pro seniory, takže nevím, kde, jako,
takhle zásadní problém je, a to nesměřuje k vám, to byla skutečně minulá politická reprezentace, nebo několik minulých politických reprezentací na hlavním městě, bylo vydáno stavební povolení na domov důchodců, domov seniorů u Jistrachova. Městská část několikrát prodlužovala stavební povolení na tento objekt, zatímco politické reprezentace magistrátu, zejména z minulých období, abych byl fér, protože za to skutečně současná politická reprezentace až tak nemůže, tak nedokázala rozhodnout, nechala propadnout veškeré projekty a všechno a my jsme za dva roky postavili domov pro seniory. To je celé. Pan zastupitel Mucela technicky. Jedna věc, říkal jste, ladenka v domově pro seniory z Dikabátové je hezčí, nebo jste to naznačil než motole. Ano, asi zřejmě pravděpodobně bude hezčí nová, ale taky ty seniory si to zaplatí, že jo, patří. To je jedna věc a s tím související, říkal jste, bude i rezervovaná kapacita pro seniory. Minule jste mi tady odpovídal na otázku, že ano, bude i pro seniory z Prahy 13. V té smlouvě to ale není. V té smlouvě, co je, myslím, koncesionářská smlouva, tak tam není ani zmínka o tom, že by v LDN předpokládané, respektive to tam myslím ani předpokládané není, byla rezervovaná kapacita pro seniory z Prahy 13. A ona s tím jakoby nepočítá. To, že to tak může být, protože se nějak dohodnete, to, jo, ale jenom prostě technicky takhle. Vy jste to technicky pojmenoval, ale jenom ještě na začátek bych řekl, že v té LDN se právě protože je zařazena do sítě pojišťoven, budou platby úplně stejné jako v tom motole. To by je ten důvod, že to není soukromé zařízení, že je to zařízení, které bude hrazeno z veřejného zdravotního pojištění. V tom je celý ten smysl té LDN. Technicky pan zastupitel Mašek. Já jen ještě jenom k té sociální zařazení do sítě sociálních služeb. Tam je to tak, že o zařazení do sítě rozhoduje registrační úřad, a to je hlavně město Praha. Je to technologie. Děkuji. Končím rozpravu k tomuto bodu. Já mám přihlášeného občana tam. Ano, k závěrečnému účtu. Takže... Máte slovo, mikrofon je váš. Dobrý den. Vy jste měl jsem problém s ten účet přečíst internetového provedení, ale ten tak na okraj. Hospodaření je přebytkové, včetně ovšem rozpouští se část rezerv, takže ono je skrytě deficitní. Druhá věc, odbor sociální pročení má nižší VSO 3,5 milionu korun, což považuji za problém a nežádoucí. Třetí věc, hospodaření škol jsou je tady problém plánování velmi nízkých nákladů na údržbu opravy materiálu a podobně a následně násobné překračování. Čtvrtá věc, zdržování škol bez strácovských firm je v špitalné ztrátě, což asi v pořádku není. A zopáte, jsou tam poměrně vysoké náklady na samostavu, což je všem spavícího zastupitelstva. To je asi vše podstatné, já bych se dostal to domů pro seniory, protože ono je v Praze výrazný nedostatek a dál to dohromady bylo velice těžké, taky jsme se tam jako nejvyšší zastupitel KSČM účastnili a našli se pomoci v rámci možností. Děkuji. Tak, dále přihlášen pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl vrátit k té strojové čitelnosti toho závěrečného účtu, který je zveřejněný na webových stránkách. Já nevím, jestli jsem to nenašel pod špatným odkazem, ale ten odkaz, který je dobře viditelný na stránkách k tomu závěrečnému účtu, tak sice je ve formátu PDF, který je elektronický, ale není to elektronicky čitelný. Je to sken již vytisknutého materiálu. Tak buď si můžu poprosit o ten správný odkaz, že to teda je elektronicky čitelné, nebo případně nahradit, anebo neříkat o tom, že to tam je elektronicky čitelné. Děkuji. Poprosím, jestli je připravený pan tajemník reagovat na tu čitelnost či nečitelnost. Dobrý den. 21.5. bylo na webových stránkách, tak jak jsem tady dneska řekl, zveřejněn závěrečný účet, to znamená ještě před 15 denní lhutou, co nám ukládá zákon 250 z roku 2000 sbírky, takže tam je skutečně na těch webových stránkách. Když se podíváme do důležitých dokumentů,
pak se tam podíváme, tam je rozpočet, závěrečný účet, ten se rozklikne, je tam návrh závěrečného účtu. Když se rozklikne, tak to začíná důvodovou zprávou, pak jsou ty tabulky, tak ta je v té strojově čitelné podobě, která byla zveřejněna 3 neděle před dnešním zasedáním. A jinak na úřední desce to je tak, jak vy říkáte, v PDF-ku. Děkuji, takže je to ve dvou variantách. Paní zastupitelka Horká. Já jsem se ještě chtěla zeptat, prosím, kolik máme teda těch míst v té LDNce. Vždy dostaneme, a to je v té smlouvě koncesionářské, první přednostní nabídka je nám jako městské části, kdy se oni musí zeptat, ať už mají volná místa, v tuto chvíli mají, anebo když jedno vypadne, tak přednostně se té městské části, zda má někoho, koho by potřebovala umístit do tohoto zařízení. Čili v tuto chvíli my máme jasně dáno 30 míst v domově pro seniory, a i když vypadne některé místo nad rámec tohoto nebo pod rámec tohoto, tak vždycky my jsme první a máme takzvané právo první noci, když to tak řeknu. Říkám to prosím správně. Děkuji. Takže máme pořád jenom 30 míst. 30 míst máme absolutně definitivně. To, co je nad to, tak vždycky, když mají oni volné místo, 38. místo se jim uvolní, tak se nejdřív musí zeptat nás, jestli my někoho máme. Jestli my chceme, aby byl někdo umístěn. Ještě na těch 30 míst. 30 je dotovaných v rámci dotace a pak jsou všechna vždycky, když jedno vypadne, jak z těch 30, tak nad 30 musí se zeptat nás. Ještě paní zastupitelka Horká. Já jsem se ještě chtěla zmínit, nebo protože to, proč jsme se nedostali, nebo ten domov se nedostal do té sítě vlastně, do té krajské sítě sociálních služeb, protože nesplňoval předpoklady, protože potom byl nevzhodem magistrát, ale nezávislá komise od podmínku a tam třeba v té žádosti my jsme uváděli, že je to jenom 55 míst, protože vlastně teď je trend malých domovů pro seniory a na webu bylo 110, takže už v té žádosti byly nesrovnalosti. Takže jde o to, že prostě ta žádost nebyla správně podaná, nebo ne, vlastně ten domov neodpovídal ten požadavek, aby se do té krajské sítě dostal. Já nechám zareagovat vedoucí sociálky, jenom myslím, že k tomuto konkrétnímu. Ono to úplně nesouvisí s závěrečným účtem, ale s částečným. Na mikrofon, poprosím, na mikrofon. Ta žádost byla napsaná v pořádku. Tam je vlastně 110 míst kapacita celková, ale 55 míst je registrace na pobytovou službu domov pro seniory. A z těch 55 my máme těch 30 služeb. Neprošlo to krajskou sítí, máte pravdu, ale to bylo to odůvodněné tím, že pokud teda vím, protože to nebylo oficiálně, to mám od kolegyn, že jsem pracovala na magistrátu, tak jsem to dozvěděla neoficiálně, že vlastně dotujeme jenom místa ve 3. a 4. stupni závislosti na péči. Což je ta naše strategie, která tady zaznívá a po které všichni volají, aby lidi, kteří jsou ve 3. stupni závislosti, byli doma, v domácím prostředí. Takže my respektujeme vlastně to, aby jsme udrželi lidi v přirozeném prostředí co nejdéle. A proto dotujeme ty místa, když jsou ty lidi opravdu na tom tak zle, že už to není ani pomocí služeb možné zajistit. Takže proto je dotujeme. A paradoxně proto jsem se dozvěděla, že vlastně diskriminujeme v 1. a 2. stupni a že teda vlastně z toho důvodu jsme se tam nedostali. Zajímavé je, jenom úplně tak pro dokreslení toho obrazu, že příspěvkové organizace, které patří pod magistrát, jsou, zase těm bylo zase vyčítáno, že vlastně umisťují v Malešicích a tak dále, že umisťují při kontrole nebo při inspekci, že umisťují lidi, kteří by mohli být ještě doma. Takže problém není na naší straně. Takže. Děkuji, ještě technicky paní zastupitelka Drahová. No, já si myslím, že závěr ten, že není problém na naší straně, jako není dobrý. No. Že vlastně bychom tam vidíme, jako, že asi by bylo třeba udělat něco,
aby se do budoucna třeba to zařízení do té krajské sítě dostalo. A to, co tady bylo řečené, tak přesně to, ta argumentace odpovídá tomu, co jsme vlastně od začátku, teda upřímně řečeno, říkali, že je potřeba mít pokrytý všechny ty 4 stupně. To znamená už jít do těch podpůrných služeb, už mít ty prostě byty s nějakou, ty chráněný byty a tak dále. Což teda je ta argumentace, která teda teďkon tady zazněla, že jsme se orientovali na ty vlastně už fáze lidí, kteří už potřebují opravdu tu institucionální jako péči. A je otázka, a já si myslím, že tady máme nedostatek právě těch podpůrných služeb, a zaznělo to i v nějakých jako dotazech od veřejnosti, nebo když si bavíte se seniory na Praze 13, tak určitě poptávka ani ne tak potom být umístěn v domově pro seniory, ale mít dostupné nějaké podpůrné služby. Takže těchto je nedostatek a měli bychom je do budoucna určitě nějakým způsobem posilovat. Já jenom, takže za prvé, paní radní Jonová na hlavním městě zcela dle mého názoru správně razí to, že by měly být umisťovány v těchto zařízeních ty těžší případy, ty trojky, čtyřky. Proto jsme podali žádost na magistrát zařazení do sítě, protože tam umisťujeme trojky, čtyřky. Protože jedničky a dvojky máme Centrum pro seniory Lukáš s chráněnými byty. Děláme terénní služby, o kterých jsme tady hovořili. Čili my to splňujeme, tam není žádný problém. Samozřejmě, jestli najdete jednoho, dva, tři, pět seniorů, kteří říkají, my nevíme, nebo my bychom chtěli, a to najdete vždycky. Ale z hlediska globálu a čísel toto splňujeme. Proto jsem říkal, a nechtěl jsem to říct takhle natvrdo, že nezávislá komise, kterou já nijak nespochybňuji, je stejně samozřejmě nezávislá jako komise při udělování na VZP, při udělování do sítě pojišťoven a podobně, tak rozhodla z toho důvodu, že v domově pro seniory Lukáš neumisťujeme ty jedničky a dvojky. A z druhé strany ta samá radní na hlavním městě říká, že je potřeba neumisťovat je, protože ano, ty ať zůstanou doma. Takže jde to samozřejmě proti sobě a my děláme všechno proto, abychom splnili všechny tyto kritérie a všechny tyto věci. A mohu se jen domnívat, proč to nebylo naplněno, to je celé. Nechci nikoho označovat. Tak, končím rozpravu k závěrečnému účtu, nemám nikoho přihlášeného, po zaznění zvukového signálu, který budeme hlasovat, není ani žádné jiné usnesení, nebudu to mít. Čili budeme hlasovat o navrženém usnesení, tak jak máte materiál. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro, proti 4, 6 se zdrželo, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem je rozbor hospodaření městské části za první čtvrtletí roku 2020 a účetní závěrky městské části za první čtvrtletí roku 2020. Tady si všimněte, že vlastně, až to budeme projednávat zase za rok, tak všechny ty čtvrtletní věci budou v jednom materiálu tak, jak je to teď tady. Čili i vlastně, ono není, že ten závěrečný účet dostáváte potom jenom jednou. Ono v těch čtvrtletích to samozřejmě dostáváte průběžně, byť tam pak dochází ke změnám. Takže předkládám rozbor, který byl zpracován na základní účetní sestav rozpočtu čerpání příjmu a výdajů. V prvním čtvrtletí jsme skončili přebytkem výši necelých 18 milionů korun. Nedošlo k žádným výrazným změnám, nejvíc financí směřovalo do oblasti školství, životního prostředí a zajištění činností s výkonem státní správy a samosprávy. Dále ten materiál je rozdělen do 4 částí a některé věci budu zmínit. Příjmová stránka rozpočtu byla naplňována daňovými příjmy, nedaňovými příjmy a transfery. Celkové příjmy byly schváleny ve výši 408,9 milionů korun. A navýšeny byly na částku 414,2 milionů korun a skutečné plnění dosáhlo 81,1 milionů korun. Daňové příjmy
byly plněny ve výši 3,8 milionů korun, nedaňové ve výši 1,4 milionů korun a transfery ve výši 75,9 milionů korun. Výdaje rozpočtu, celkové čerpání výdajů dosáhlo výši 63,1 milionů korun, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 58,6 milionů a investiční ve výši 4,5 milionů korun. Čerpání z prodejů technologických celků a bytových jednotek nebyly z těchto prostředků po prvním čtvrtletním čerpáno nic, ono v zásadě, tím, že i bylo rozpočtové provizorium v té době, tak to mělo i ten důvod, že jsme nečerpali. Fond zůstatek rezerv a rozvoje byl 13 milionů korun a ve prvním čtvrtletí byly prostředky fondu čerpány na podchycení základů fakultní základní školy mateřské školy Mohylova, kde došlo nějakým statickým posunům. Dluhová služba, tak jak jsem zmiňoval už v tom předešlém materiálu, tak tam se jedná zejména o jistiny a úroky na management z poskytování energetických služeb v oblasti školských zařízení. Středisko sociálních služeb, tam probíhá hospodaření podle schváleného, respektive upraveného plánu. Neinvestiční příspěvek byl čerpán ve výši 1,8 milionu. Výnosy z hlavní činnosti dosahují výše 3,3 milionů korun a náklady 3,8 milionů korun. Celkový hospodářský výsledek za první čtvrtletí roku 2020 je ztráta ve výši 482 milionů korun. Bylo to ovlivněno neudržení dvou dotací na pečovatelskou službu a denní stacionář ve výši 2,4 milionů korun, kterou obdrželo středisko sociálních služeb, to je v dubnu a květnu, ale v tom účetnictví za první čtvrtletí se to samozřejmě propisuje, nebo respektive nepropisuje. Zdaňovaná činnost, celkové výnosy zdaňované činnosti za první čtvrtletí dosáhly výše 15,1 milionů korun, náklady 6,1 milionů korun. Za první čtvrtletí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části Praha 13 ziskem ve výši 9 milionů korun. Tolik k tomu prvnímu čtvrtletí a rozboru hospodaření a otevírám rozpravu. Pardon, pan zastupitel Hrdlička. Díky. Já tady mám vlastně jenom dva stručné dotazy. Opět poprosím, jestli je možné zaznamenat doslovně. Na stránce 34 pod položkou ORJ 939 je uveden nákup pro komise a výbory, je uveden nákup občerstvení a věcných darů. Je tam z toho vyčerpáno v pozostách jako jenom 7 tisíc, ten původní návrh byl tedy 60 tisíc, ale mě vlastně jako zaujalo a chtěl bych poprosit někoho, aby mi jakoby vysvětlil, na co vlastně jako komise a výbor jako potřebuje dávat dary a komu. No, proč vlastně tato položka tam je, případně možná jako konkrétní příklad, na co to bylo využito, ten tisíc. To je jeden dotaz. A ten druhý, strana 22, ORJ 634, překvapil mě ten nákup sociálních sítí. Tak já nějakým způsobem samozřejmě jako hodně občanů sleduju Šťastnou třináctku, která má v zásadě jako fajný informativní charakter, píšou se tam informace o nějakých aktualitách, novinkách a tedy. Nějakým způsobem městská část dává se střihy, pokud dobře vím, na YouTube. Ale jako překvapujeme vlastně, jako proč tohle ta odsouřila. Proč nakupujeme zprávu sítí, když tady máme tiskový bod. Čekal bych, že to bude dělat spíš jako někdo z interních zaměstnanců. A pokud tomu tak není, tak, nebo jestli tomu tak není, tak jsem se chtěl zeptat, proč. Děkuji. Já to vemu odzadu, my tady samozřejmě máme tiskový odbor, ale je pro nás výhodnější nepřijímat dalšího člověka, který to bude dělat, protože jeden člověk v zásadě navíc, jak říká vždycky správně pan tajemník, nebo přijatý člověk navíc je plus minus 1 milion korun, včetně odvodu. Takže to outsourcujeme a jeví se to výhodněji. Dále k těm věcným darům a pohoštění, tam se jednalo o nákup seniorské obálky, to je v zásadě záležitost, kterou asi víte, jsme dávali seniorům a bylo to z těchto peněz. Plus pracovně řečeno, koupili jsme nějaké figurky igráčků, které se dávaly
těm dobrovolníkům a hasičům, kteří v rámci covidu zasahovali a šlo to z těch peněz a byli to i hráčci s roučkou. No, takže zhruba takhle nějakou mě tady řekla. Děkuji, pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já tady dneska budu trochu přes to pohoštění. Já bych se chtěl zeptat na položku u kanceláře pana starosty. Pohoštění zastupitelstva městské části a městské části. Je tam vyčerpáno něco okolo 18 tisíc za ty první tři měsíce. Tak jsem se chtěl zeptat, vzhledem k situaci vlastně na prvním zastupitelstvu nebylo žádné pohoštění, jestli teda tam bylo zahrnuto už nějaká platba, která proběhla s tím, že se to došlo na poslední chvíli nebo nějaký stornou poplatek, nebo jestli se jedná o čistě částku za pohoštění na radách městské části. A potom tady mám dotaz na uvolněného radního pro digitalizaci, pana Drábka, který vlastně nečerpal pohoštění žádné, což je fajn, ale zarazil mě tam komentář, že finanční prostředky nebyly použity v prvním čtvrtletí na nákup pohoštění z důvodu pandemie COVID-19, z tohoto důvodu nebylo uskutečněno pracovní jednání. Tak mě tam zarazilo, že vlastně první případ covidu v České republice byl až 1.3., což až po dvou měsících, tak jestli teda vlastně pan uvolněný radní vůbec neměl žádné pracovní schůzky první dva měsíce. Pan radní neměl první dva měsíce schůzky, na kterých by čerpal pohoštění. Pracovní schůzky měl, ale nedával jim chlebíčky zase. Říkám to dobře. Jo, dobře. A tam s tím pohoštěním takhle zaprvé je to samozřejmě velmi laciné toto zmiňovat, ale je dobré natáčet, to tak je potřeba. To říci, ty horentní sumy, které zmiňujete, tak jsou v prvních týdnech zasedla Rada městské části, která zasedá jednou ze 14 dní, takže tam bylo utraceno na pohoštění, ale na zastupitelstvo na pohoštění utraceno nebylo nic, to jste si všimli. Plus v zásadě zasedal, a to jste taky zmínili, krizový štáb, ale tam skutečně jsme se nepřišli jako najíst, ale bylo tam asi kafe a voda nebo takhle. To jsou ty věci, které mě v tuto chvíli napadají, jak to bylo tam už v prvním čtvrtletí. Technicky pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já jsem to nezmiňoval nějak, tak bych vypadal dobře na kameru, ale jestli teda pokud je to opravdu 18 tisíc jako za těch 6 jednání rád, tak to je 3 tisíce na rok. Jestli si koukám správně do těch zápisů těch rád, tak jedna rada trvá tak průměrně 20 minut, tak mě zráží ta částka, jako já se to nepotřebuji dělat senzaci, mě to jenom zajímá, jako když to rozpočítám, tak mi to vychází fakt zvláštní. Skutečně, nezlobte se, dobře, asi dohledáme nějaký faktury, ale já nevím, kolik stojí stehno kuřete a kolik jich tam je. Abych vám řekl pravdu, já jsem, a to kolegovi vědí, já jsem si dokonce nikdy na té hračky ani nic nevzal, protože tu radu vedu a hovořím. Takže já nevím, jestli je to zvláštní, jestli je to hodně nebo moc. Můžeme možná nafotit pak pohoštění, které na radě probíhá, můžete si spočítat, jestli to za to je. Prostě přijede firma, přijede catering, který tam něco dá. Jo, to není jako, že to tady někdo vaří dole nebo peče a podobně. Stejně tak, jako na komisích, radách, zastupitelstvu hlavního města a jiných městských částí. A nedokážu vám v tuto chvíli odpovědět, jestli za 6 rád a krizový štáb a bezpečnostní radu je to hodně, nebo jestli je to málo. To fakt jako vám nedokážu říct. Pan zastupitel Hrdlička. Já bych vlastně jenom chtěl doplnit kolegu Koláře a možná zareagovat na vás jako laciné, nelaciné. Tak přece jenom jako my tady máme zodpovědnost za peníze lidí a jestli je to položka prostě 10, 20 tisíc nebo 10, 20 milionů, jako samozřejmě je sice rozdíl, ale ta zodpovědnost tady je tak jako ta. A pokud vlastně se na to dívám jako optikou toho, jako co říká pan Kolář, co se týče počtu těch rad a té částky, které potom, já nevím, jestli jsou tam prostě 3 000 jako na jedno zasedání, který trvá 20 minut, a jen za to 100-150 chlebíčků, to se podle mě ani nedá si nic, ale mě tam zaujal ten catering. Ono vlastně jako, jestli vám tam vozí občerstvení catering, možná je to standard ve státní správě, nevím, nikdy jsem nepracoval, možná i v jiných jako firmách, v komerční správě je to standard, ale mě prostě jako udivuje, že by mě do práce na schůzku vlastně přijel jako catering, dát občerstvení a obědět, to, že na který dostávám příklad, nebo který si padám, ani nic, tak možná proto jako
může znít úsměvné, ale asi máme na to jako jiný úhel pohledu, jako co, co by se mělo a nemělo platit jako z veřejných peněz. V zásadě s vámi souhlasím a hned zítra budu interpelovat na hlavním městě, jak je možné, že Rada hlavního města, by to s tím nesouvisí, má taktéž pohoštění a výbory a komise taktéž. A to neříkám, jestli je to správně nebo dobře. Já jenom říkám, že to probíhá i jinde, ale netvrdím, že je to správně. Tak, hlásí se pan Zeman. Zeman, já. To vlastně bylo hospodaření za první čtvrtí je přebytkové. Tentokrát nejsi reálně. Za problém považuji, že jsou velmi nízké náklady výdaje odboru sociální péče, což je z hlediska účelu nežádoucí. Druhá věc, velmi nízké náklady na tyto opravy například nezajímavé. To je taková asi druhá věc a hlavně je to otázka. A to z této pohledu se dobře, jak vidíte, další vývoj hospodaření úhlu korona krize. Děkuji. Odpověď je obligátní, samozřejmě v tom čerpání pak důležitý je ten celorok, protože v druhém, třetím a čtvrtém čtvrtletí dochází k dorovnání toho různého čerpání a výdajů. Takže v tuto chvíli končím rozpravu k tomuto materiálu, to zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, protože neevidujeme žádná doplňující usnesení nebo něco podobného, takže budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 1, zdrželo se 9, děkuji. Dalším bodem, bod číslo 4, rozpočtové změny za měsíc leden až květen roku 2020. Tam v zásadě máte uvedeno v jednotlivých tabulkách, jakým způsobem a kde došlo k jakým transferům a čerpání. Nicméně to navýšení, které je zmiňováno i v tom úvodu, je právě z transferů, zejména z transferů z hlavního města Prahy a z Evropské unie. Nejenom, ale hlavně. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 23, nikdo proti, 10 se zdrželo, děkuji. Bod číslo 5, informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části práv 13, obligátní materiál, který pokaždé je zde předkládán, aby si bylo vidět, jak jsou uloženy finanční prostředky i vlastně zdůvodnění, že se reaguje na vývoj úrokových sazeb na peněžním trhu. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Končím k tomuto bodu rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak to se zdržel. Pro 33, proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 6, udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2020. Tam je vlastně návrh dotační komise na dotací v sociální oblasti s částkami nad 50 000 korun v té tabulce, která tam je a kdy zasedala komise sociální, která rozdělovala, vidíte, jak požadovanou částku, tak návrh té dotace na ten kalendářní rok 2020 i s jmény jednotlivých organizací a názvy jednotlivých projektů. Otevírám k tomuto bodu rozpravu, pan zastupitel Hrdlička se hlásí. Díky za slovo, možná opět jednoduchý dotaz, možná snadno vysvětlitelný. Já jsem se díval vlastně jako na ty peníze, které byly celkem tam k dispozici pro ty dotace s obou programů, 2 miliony 430 tisíc. A bylo tam 41 žádostí vlastně s požadavkem na necelé 2 miliony, 1 990 tisíc. A návrh byl vlastně jako rozdělit 1 396 tisíc. S tím, že v té zprávě je, že navrhujete ponechat 390 tisíc z důvodu výpadku plánovaných dotací zastupitelstva města Prahy v rezervě pro OSP.
pro 2021. Okay. Akorát tady, jestli dobře počítám, tak tam pořád jako chybí, jo, nějakých 640 tisíc, je tam požadavek na 2 miliony, návrh rozdělit 1 396 000 a z toho rozdílu jako 392 je tam jakoby vysvětleno, že necháváme v rezervě versus těch jako 2,5 milionů, které byly k dispozici. Tak, tak jestli také zůstávají v rezervě OSP? To je jeden dotaz. A druhý, mě, mě zajímalo, jestli jakoby ve stručnosti by mi mohl někdo přiblížit, podle jakého klíče se, se určuje finální částka pro ty jednotlivé dotace, protože někteří vlastně jako dostávají plnou částku, někteří dostanou třeba jenom čtvrtinu. Děkuji. Děkuji, tak k tomu, tomu poslednímu dotazu. Já tedy nejsem členem výboru, který takto, takto schvaluje, ale pokud si vybavuji, jak mám ty informace, tak každá ta částka se posuzuje zvlášť i z hlediska účelnosti vynaložení na, na určitý projekt i z hlediska toho, jak třeba bylo čerpáno v minulosti, jak bylo předloženo vyúčtování a podobně. A velmi, velmi se samozřejmě dbá i na stanovisko sociálního odboru. A potom ten váš první dotaz, tak teď jsem zase pro změnu zapomněl já, jestli mi můžete zopakovat. Děkuji, omlouvám se. Tam vlastně byla celková částka určená pro dotace 2 430 000. A ve finále rozděleno bylo 1 396 000, takže tady byl nějaký plus minus jako milion nerozdělený a je tam vlastně okomentováno jenom 400 000 z toho, že zůstává v rezervě OSP, tak já jsem se vlastně chtěl zeptat, co ten zbytek. Jasně, jakoby kde je těch 600 000 plus minus, můžu poprosit, když tak vedoucí sociálky k tomuto, děkuji. Ty peníze do proběhlo vlastně dotačního řízení, to má na starosti pan Sirový. A pokud všechny částky, které se vlastně schvalují, tak se schvalují, jak to pan starosta správně, podle těchto kritérií, které jmenoval, a také podle toho, jak třeba ten poskytovatel vlastně, jaký služby poskytuje našim občanům, jako kteří žijí v našem správním obvodě. A ty peníze, které vlastně se přidělují na 50 tisíc, tak ty vlastně tady podléhají schválení zastupitelstva a tam je částka 365 tisíc na Borměky, na svatopera Borměstího a 70 tisíc na diakonii. Kdyby potom z toho byly ještě nějaký, tak když písemně můžeme zodpovědět ještě jedno k tomu. Jo, ale nad 50 tisíc se bude schvalovat tyhle ty dvě částky. Děkuji, čímž tak detailní, potom bych poprosil informaci panu zastupiteli dát, protože taky nejsem schopen takto odpovědět, ještě technicky pan zastupitel. Já jsem tam ty borovejky viděl, ale ty, ty, to je vlastně v rámci té částce, částky, která se rozdělila, ne? V rámci těch 1 390 000. Ne, ne, v tom zbytku. A to je to, tak asi nebudeme zrušovat, že asi vyříkáme to. Rozumím, jinými slovy, kde je 600 tisíc? Jo. Jestli zůstalo v té rezervě OSP, jako nemyslím si, že to někdo jako... Kdo je má? Zasneme. Děkuji, že si dělám legraci. Rozumíme, děkuji. Děkuji, ale poprosím fakt o zodpovězení, mě to zajímá. Děkuji. Dále do rozpravy k tomuto materiálu nikoho přihlášeného nemám. Končím rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Tady prosím pro. Je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, kdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem jsou účelové finanční dotace na rozvoj sportu. Tak jak jsme obdrželi žádosti od třech subjektů s tím, že tady tentokrát, jak jsem jí vždycky říkal, že do toho nevstupujeme, tak tady tentokrát přiznám, že jsme je oslovili, protože přišly žádosti a nebylo tam vůbec zohledněno jako COVID, jo? Že nemohli vykonávat svou činnost, čili byli kontaktováni ne mnou, ale pracovníky, že určitě to na nás neskouší v tomto smyslu, že tam je potřeba zohlednit to, že nemohli svou činnost vykonávat a nemohli se konat závody a podobně, čili takto přišly ty žádosti upravené.
A takto beze změn je sem předkládáme tak, jak jsou ty žádosti napsány, s tím, že no, jsou tady prostě takhle beze změn. A otevírám rozpravu. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. Technicky bych chtěl požádat o udělené hlasování pro ty tři organizace, které jsou tam uvedeny. A vlastně bych se rád vyjádřil k tomu Judu Štěchovice, překvapivě, protože vlastně už nevím, pátým rokem vlastně podporujeme Judo Štěchovice každoročně částkou 200 tisíc, teď to bude prostě 100 tisíc, protože je covid, s tím, že v té žádosti je tam sáhodlouze jako popisováno, jak nám vlastně jako Judo Štěchovice dělá PR a píšou tam vlastně jako v závěru, doufám, že vy uvidíte dotaci na činnost našeho, dnes už i vašeho oddílu. Já bych chtěl jako upozornit, že se tady bavíme o Judu Davle Štěchovice ve středních Čechách a apeluju tady na zastupitele, znova jako, jestliže my tady ročně rozdělujeme na poskytovatele na Praze 13, řádově dohromady stovky tisíc, kde máme strop 30 tisíc, a potom tady vlastně nasypeme za pár let, tak ve vší úctě jako ke sportu Judu, podpora mládeže určitě ano, ale nasypeme prostě do středních Čech přes milion, tak já nechápu ten důvod. Já jsem se chtěl zeptat vlastně pana Pastrňáka jako předsedy finančního výboru, který k tomu vlastně mě jako zastupiteli dává doporučení ten materiál schválit, kolik je tam dětí z Prahy 13, jestliže se nám opravdu takhle vyplatí to štědře dotovat. A pak jsem si chtěl, i když se to možná nebude líbit, jako na rovinu zeptat pana Vejdy, jehož, nebo jméno vlastně žákyně Vejdové, tam zaznělo, není to úplně typické jméno, jestli jsou v nějakém příbuzeneckém vztahu. Děkuji. Já bych zareagoval, takže za prvé, jak už jsem říkal v minulosti, můj syn už tam mnoho let nechodí. Pan Vejda nám oznámil, nebo mě oznámil, že jeho dcera tam chodí, a my jsem řekl, dáme tu žádost tak, jak je, a z toho a mimo jiné, oni jsou registrováni, splňují tu registraci, že jsou registrováni v Praze 13, proto i mě nezbývá nic jiného, než jsem tento materiál takto předkládal. Čili to je asi informace, kterou jsem schopen v tuto chvíli předložit, a není to o tom, jestli Já nevím, jestli úplně Petře Škákový do plavecké školy nechodí někdo ze zastupitelů. Tady dokonce i v tom původním dopise od Juda Davle Štěchovice se to píše v důvodové zprávě, protože nic asi nezamlčují, ale nevím, jestli když dáváme dotaci jinému klubu, byť třeba Motorletu, který také není na Praze 13, tak jestli tam nechodí něčí děti nebo příbuzní na ten fotbal, ale rozhodně si nemyslím, že je to věc, na kterou by měl být nějakým způsobem brán zřetel, a dokonce se ani nedomnívám, že by v tomto měl být oznamován kýmkoliv v jakémkoliv klubu střed zájmu, protože střed zájmu z toho musí plynout nějaké výhody, ale já si neumím představit, jaká výhoda by mohla plynout někomu finanční nebo jiná z toho, že něčí dítě někde plave nebo dělá judo nebo hraje v fotbalu. Technicky pan zastupitel Hrdlička. Díky. Co se týče toho, mě by vlastně jako zajímalo, jaké z toho plynou výhody městské části. Pořád platí ta otázka na pana Pastrňáka, kolik tam chodí dětí. Jo? A jestli prostě někdo chodí do plavecké školy, tady v Radlicích, podle mě je to tady daleko větší pravděpodobnost, že někdo bude chodit do plavecké školy, která je tady jako 5 minut metrem, než se bude dojíždět do středních Čech jako na judo. A to, že se ptám jako na pana Vejdu, jak už to označíme jako za střed zájmu nebo ne, nebo oni jsem zmiňoval jako vašeho syna, já vlastně jako hledám ten důvod, proč městská část takhle fakt jako okatě štědře sponzoruje sportovní klub, který vlastně ani nemá působiště na naší městské části. A jestli je u nás registrovaný, to je přece jako jedno. Samozřejmě to je kritérium, které on musí splnit, aby ty dotace dostal. Na druhou stranu přece, jako jestliže rozdáváme peníze tady naší městské části, tak posuzujeme ten přínos pro obyvatele městské části, tak jako jste to zmiňovali v těch sociálních dotacích. To znamená, díváme se na to, kolik lidí tam chodí. A znova, pane Pastrňáku,
Řešili jste ve výboru, kolik, máte tu informaci, kolik dětí z Prahy 13 do Džuda, Žadle, Šechovice chodí, že jim posíláme každý rok 200 nebo teď 100 tisíc? Tak, zaprvé vedl bych tuto diskuzi a debatu, čili slova případně uděluji já, a abychom tady udělali, že se navzájem budeme dotazovat, to si myslím, že není úplně korektní. Nicméně, já tady celou dobu zdůrazňuji, a vždy jsme to udrželi, že přijde-li žádost o dotaci jakéhokoliv klubu, který je registrován na Praze 13 a splní to, tak ji sem beze změn předložím a dám. Nelustrujeme, a tak toto tu je, já si totiž umím představit mimo jiné, že bychom jakýmkoliv způsobem zasáhli, a já jsem tedy říkal, že jsme tyto tři kluby, které by žádali, že jsme oslovili, to je pravda, říkám to z důvodu toho covidu, že nemohli vykonávat svoji činnost, tak jsme řekli upravit tu svoji žádost, že rozhodně by to nebylo fér. Tak to je tady ten materiál předložen, je předložen bez jakýchkoliv změn. Je dokonce, já nemám problém s tím, požádal jste o to, aby se hlasovalo odděleně, to je taktéž celá legitimní. A stejně, myslím si, jako nejsem schopen říct, vlastně tady jo, tady vlastně v žádosti paní Škákové je, že tam chodí vyšší 400 dětí nerespondentů, ne, takhle, oni mají 400 dětí nejen z řad dětí Prahy 13, takže ani tam já nejsem schopen rozklíčovat, jakým klíčem vlastně, jestli jsou tam dětí z Prahy 13 nebo ne, to, že je to blíž nebo dál, to je jiná věc, stejně tak, jako když nás žádají o dotace Řepolie a podobně. Tak to je to sem předloženo, protože takto jsme tu žádost dostali, je beze změn, a však jsou to všechny žádosti, které nám přišly. A dokonce v důvodové zprávě je, že dítě jednoho z členů zastupitelstva do jednoho z toho klubu chodí. Nevím, není nikde jinde, není dáno, že chodí něčí dítě, asi nechodí ani nechodilo do jiných klubů. Technicky ještě pan zastupitel Hrdlička, dále pak mám řádně přihlášen. Děkuji, zkusím stručně. Říkáte, že vlastně jako nevíme, kolik dětí chodí tady do plavecké školy, jako kolik do Žuda. Ale jako tohle to přece bychom měli vědět. Jako ten, kdo to rozhoduje, by tuhle tu informaci neměl mít, a proto já se na ní ptám. A možná řečnická otázka, nebo možná spíš opravdu dotaz, jako, co není korektní na tom, že já jako zastupitel tady oslovu předsedů výborů, který mi má poskytnout informace pro to, abych já zasoval. Mně na to přijde nic nekorektního. No a konečně, vy říkáte, předkládáme tak, jak ty materiály jsou, a já říkám, proto to tady já otvírám, ty otázky, abych měl jistotu, že i vy ostatní zastupitelé, kteří o tom hlasujete, jste prostě to viděli a uvědomujete si tu absurditu. Děkuji. Děkuji, já to respektuji a vůbec to nespochybnuji. Dále pan zastupitel Rian, dále paní technicky ještě pan zastupitel Mucela. K tomu střetu zájmu, tam musí být osobní zájem, musí to být přímo výhoda, musí to být osobní zájem. A je to z formálního hlediska relativně podstatná věc, protože právě jsem se dočetl, tak jak jsem to předpokládal, že ten bod toho usnesení toho zastupitelstva může být následně zpochybněn, pokud tam někdo se hlasoval a někdo z členů toho orgánu hlasoval a nenahlásil svůj střet zájmu předem. Což může být tady v našem případě? No může a nemusí, to je prostě jako pak na posouzení pravděpodobně nadřízeného orgánu, jestli mohl či nemohl být střet zájmu, a já teď neříkám, jestli někdo něco oznámit má nebo nemá, v důvodové zprávě to je, čili bylo to zde i zmíněno, že dítě jednoho členu zastupitelstva do toho klubu chodí, takže tam nevím co. Nechci rozporovat to a zpochybňovat a detailně řešit, co může či nemůže být střetem zájmu, protože to skutečně pak posuzuje nadřízený orgán. Technicky, hromada technických, pan zastupitel Rian, pan zastupitel Zelený, pan zastupitel Drábek, technicky. Já se omlouvám za využití technické, já jsem už byl na řadě v té řádné rozpravě a na poslední chvíli tam skočila ta technická, takže teď to beru jako návaznost. Já jsem tady chtěl navázat vlastně na to, co říkal už kolega Hrdlička. Víceméně on tady část toho řekl, ale prostě je to tady každoroční evergreen, stejně víme prostě, jak to dopadne. Ale to, co prostě, vy jste říkali dobře, je registrovaný na Praze 13, ale tadyhle v tom dopise, myslím, že v tom žádacím dopise, kromě toho, aby popsali, kolik dětí tam chodí,
mělo by tam být i něco o té Praze 13 zmíněno v tom žádacím dopise, tam vidíme obce Davle, Štěchovice, Bojanovice, Malá Léčice, takže mě tam prostě pořád chybí dostatek informací pro to, proč by zrovna Praha 13 měla být jakoby tím dlouholetým štědrým sponzorem. Tak mě taky trošku mrzí, že pro ten spolek je naše dotace vlastně už takovou samozřejmostí, že klidně vezmu žádací dopis loňska, vymění v něm v podstatě kromě aktualizace sportovních výsledků jenom pár slov a pošlu ho znovu, včetně překlepu z loňska. Zejména mluvím o tom, že je tam ten popis toho, na co se dotace použila, je téměř stejný jako loni. Obecný popis toho, na co bude dotace použita letos, je úplně stejný jako loni. A to i v tom, i přesto, že letos vlastně bude o půlku nižší. Pravda, je tam jeden větší rozdíl, a to je ten, že letos už se vlastně ani neobtěžovali přiložit nějaký detailnější rozpis položek, na co bude ta dotace použita. I ostatní žadatelé, to Pavel Trabel a to je ten Petang, to tam aspoň mají, ale tady to chybí, nějaká tabulka. Takže to je podle mě naprosté minimum, který by ten prostě žádací dopis měl obsahovat. Takže myslím, že předtím, než pošlete dalších 100 000 korun do Malé Léčice, tak bychom se mohli zamyslet aspoň nad tím, jestli by žadatel neměl vynaložit aspoň nějaké úsilí při ospravedlnění té dotace. Děkuju. Pět, legitimní připomínka, ale já nejsem ten a nikdo z nás, kdo ty dopisy píše, ale ta připomínka je legitimní. Pan zastupitel Zelený technicky, nebo místostarosta. Dobrý den, dámy a pánové, já bych se jenom velice krátce vyjádřil panu Celovi, co tady říkal, já se nedomnívám, že má pravdu, protože to bychom tady fakt všichni seděli asi o 3 hodiny díl, protože bychom se všichni vyjadřovali k tomu, kde máme děti, kde máme rodinu, že tady vůbec vlastně žijeme a vůbec bychom se nerodili na ničem, protože všichni tady máme někde někoho. A moje dcera jezdí do středních Čech, jezdí i mimo Prahu hodně daleko, má prostě koníčky rozsáhlý a tak to prostě je. A já vůbec nezjišťuju, kde jim dává dotace a kdo ne, je mi to úplně jedno, protože nehodlám zavádět nějaký takovýhle metody, které s kterýma nejsou úplně spožděny. Technicky pan zastupitel Drábek, jenom bych požádal skutečně sami mezi sebou zvažme ty technické, zda jsou to skutečně technické, nechci direktivně přistupovat k dodržování jednacího řádu, zrovna v této situaci jako každopádně, jo, to nechci, ale zvažme to. Takže pan zastupitel Drábek. V podstatě jenom dvě věci. Za prvé to zmíněné dojíždění navazuju na pana místostarostu Zeleného. Do Davle se dostanete odsaď daleko rychleji než na jižní město. To je první věc. Takže ty řeči o tom, že jste někam dojíždí a nedojíždí, mi připadají úplně mimo mísu. Druhá věc. Mám v Davli chalupu, respektive měl jsem jí do května. Tento svůj střet zájmu jsem vždy hlásil, teď už jsem jí naštěstí prodal. Takže úplně s klidným svědomím můžu na červeném zastupitelstvu hlasovat. Nemám středa zájmu, nemám už chalupu v Davli. Děkuji. Technicky pan místostarosta Zeman. Děkuji. Dobré dopoledne, nebo už skoro odpoledne, dámy a pánové. Já bych chtěl nahlásit zmatek ve své mysli, neboť můj veterinář má svatou v Davli a nejsem si úplně jistý, jestli se ve středu zájmu nebo ne. Děkuji. Paní zastupitelka Drohová v řádné rozpravě. Děkuji. Ten tisk se tady objevuje pravidelně, vždycky si k tomu vyjadřuju, ale chtěla jsem říct toto. Já už mám naštěstí děti velké, ale pamatuju si, že tady jako nabídka různých aktivit zájmové činnosti na Praze 13 není malá, ale taky není levná. Všechno je to fakt hodně drahý. Takže myslím si, že i teď jako v situaci, kdy se právě mluví o nějakých těch post-covidových situaci, myslím si, že i na Praze 13 se objeví prostě rodiny, které prostě nebudou mít na to platit prostě půl roku plavání za 2000, no, nebo je to prostě v každém případě přes 1000. Takhle stojí tady atletika a další kroužky. Jo. Čili v podstatě pamatuju si, že pro nás jako zaplatit pro dvě děti kroužky na pololetí bylo k 10 000. A jako prostě jsou lidi, kteří na to nemají.
A to si myslím, že je vlastně role té městské části, aby tady jako podporovala aktivity, na které mají lidi, na které dosáhnou prostě více lidí, ty, kteří jsou jako středně nízkopříjmoví. A to tady prostě nevidím. To myslím si, že jsou dva takové kritéria, kolik našich dětí. A jako jestli to bude nějak jako potom třeba finančně zvýhodnění, jo? Třeba to plavání, já jako vím, že to plavání je skvělý, stojí to hodně peněz, ale i to zdůvodnění, jaký tady je, tak ono to nic nepřinese jako pro fakticky ani ty děti, bude to furt stejně drahý, jako navíc zrovna ta plavecká škola, to je podnikatelský subjekt, jo? To není ani prostě nějaká, to, co se týče Juda Štěchovice, tak to tady se vedla řeč, ale i ten Petang prostě by bylo dobrý vědět, že jaký jsou ty přínosy pro tu městskou část, a to si myslím, to už opakuju to, co říká vaše Vedlička, že je to základní, podle čeho bychom se měli prostě rozhodovat. Jo. Jinak jako samozřejmě střety zájmu tady máme různě všichni, ale nebo takovýhle prostě, že někoho známe a to, ale právě proto se vždycky je snaha vytvářet nějaké jako pravidla, protože pokud nejsou, tak je to takhle jako zavádějící a není pravda, že prostě to, že někam pošlu dotaci, nebo řeknu, hele, tak si požádejte, tak je, že to není žádný profit. Jo? Já si myslím, že zrovna my jsme tady ti, kteří by měli jsme to sponzorovat jako soukromníci a ne prostě tady takhle zacházet se zřejmě zdroj. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. Možná jenom potrhnu dobrý point, co říká paní Drhová, jo? Protože vlastně my tady ty diskuze vedeme kvůli tomu a pan Zelený možná jako vznáší nějaké pochybnosti, že bychom byli všichni všude ve střetu zájmu. Z toho důvodu, že to není svázáno v těch pravidlech, po kterých my tady vlastně voláme, aby to rozdělování těch peněz bylo. Ale já jsem chtěl reagovat na pana Zeleného, který říká vlastně jako mě je jedno, jako kdo jim dává dotace, protože to nám nemůže být jedno. My ty peníze rozdělujeme, to jsou peníze těch lidí. Jedna moje reakce, druhá na pana Drábka, uznávám, že ten argument s délkou dojíždění asi není úplně jako relevantní, možná se tam dostanete rychleji než na jiné město, ale zase je to teda o tom, kolik těch lidí tam tedy chodí, tak když bych řekl, parafrázoval slova vašeho stranického šéfa, jako nebojte se, řekněte jména, nebo řekněte počty, to je to, co propávají materiály, má být, díky. Děkuji, pan zastupitel Mocela. Já bych jenom chtěl poprosit, aby se to nezlehčovali. Je to samozřejmě nějaký princip a my teď, když to vidíme, že ty peníze jdou do nějakého sportovního spolku, který není primárně z Prahy 13, byť je tu třeba registrován, aby ty peníze mohl dostat. A tak samozřejmě vidíme, když tam je něčí dcera, čili osoba blízká, přesně tak, jak je to v dikci, paragrafu 83 třeba zákona o obcích, protože to je prostě princip, který se používá. Já se o tom tady bavil minule. Není to samozřejmě podle zákona o střetu zájmu. Je to podle toho, že pokud někdo rozhoduje někdo v orgánu o něčem, k čemu může mít nějaký blízký poměr a tam je i ta osoba blízká, tak by to měl nahlásit. A tohle určitě by nebyl případ, kdyby ten bod bylo možno jako zpochybnit u soudu, protože to se jedná o extrémní případy. Tady přesně jak správně jste říkali, prostě to nepřipadá v úvahu. Nicméně je to nějaký princip a z hlediska nějaký štátní kultury by se to mělo nahlašovat. A mně se nelíbí, že to také zlehčujete, že máte jako chatu v Dubli a takhle. To si myslím, že není správný. Prostě myslím si, že jestliže někdo z toho zastupitelstva má prostě svoje dítě ve spolku, do kterého posíláme peníze, tak to prostě jenom nahlásí a hotovo. Takhle jsme prostě všichni všude nějak jako zakořeněni. Nejenom o to nahlásit. Kor, když ten spolek není z naší městské části, že? To jako se přímo vybízí. A druhá věc, když už jsem se teda přihlásil, mě to teda je skoro trapný, jo. Jestli se posílá 100 000 na nějaký děti, který dělají judo, tak já jim to přeju. A když se tady vidíme, jak drží tu vlajku městské části, že se z nich v podstatě stal jakoby PR klub zimně, aby mohli dostat ty peníze, tak je mi skoro až líto. A ať si ty peníze teda jako vezmu, ale my ani nevíme vlastně, nebo v té žádosti nějak není pořádně rozpoložkovaný, na co jdou.
Já když je totiž tady vidím s tou vlajkou ty městské části, tak, tak bych si skoro řekl, doufám, když tady také jako jí drží, že teda mají ten kroužek zadarmo. Doufám, že to neplatí, no, když dostávají takovýto peníze od nás. Děkuji, já to nemám co. Nicméně, souvisí to, nesouvisí, možná se na mě budete zlobit. Já jsem to chtěl možná říct už i na začátku, ale tady jste mi nahrál, ale když hovoříte o štátní kultuře, sedíte na zastupitelstvu městské části v Čiltovce, nezlobte se na mě. Já jsem to fakt musel říct. Vím, že to nesouvisí s materiálem, ale nehovořte o štátní kultuře, prosím. Pan zastupitel Hlička. Ano. Já jsem se chtěl zeptat jenom ve stručnosti k petangu, už teda ne k žuru, ale tam je vlastně uvedeno, že ta částka, část z ní je použitá na pravidelnou akci na Lukiáru, kterou se pochopil, že de facto pořádá, nebo spolupořádá s těmi sociálních služeb, zaštiťuje pan starosta, co je vlastně tím důvodem, proč my vlastně formou jako dotací pro soukromý subjekt si platíme akci, která je v zásadě jako jednou ze standardních akcí. Technicky pan zastupitel Zeman, pak řádně pan zastupitel Mucal. Tak já bych se jenom slušně vyjádřil k tomu, jak tady kolega zastupitel pořád, aby tomto nezlehčovali. Pane zastupiteli, máte pocit, že bych vás já mohl brát vážně? Tak, pan zastupitel Mucal. Nejsem si vědom toho, že by existovalo zákonné ustanovení, že by na zastupitelstvu nemohl sedět člověk s pokrývkou hlavy. Pokud vám to nějakým způsobem vadí, je legitimní, že to zmíníte. I když jsem docela překvapen, že to srovnáváte s tím, že někdo nenahlásí střet zájmu, tak jak je to předpokládáno a tak, jak je to... Víte, vy jste zvolený zastupitelé. A pokud se nechám zvolit a zastupuju občany a rozhoduju o veřejných penězích, tak musím dodržovat nějaká elementární pravidla. A pokud to chcete srovnávat s tím, že někdo je nějak oblečen, to, že nenahlásíte střet zájmu, když posíláte peníze někam, kde máte osobu blízkou, tak to mi přijde teda opravdu směrný a docela to ilustruje způsob, jakým k tomu přistupujete. Pardon, já jsem hovořil o štátní kultuře, protože vy jste hovořil o štátní kultuře, já to vůbec nesrovnávám, takže jsem řekl, že to nesouvisí s materiálem. Ale pokud někdo vyžaduje, aby ne to, co je psáno někde v zákoně, ale aby jsme se na to povznesli a dodržovali nějaký princip nebo něco takového, co někde není psáno, tak já to ilustruju tady na tomto. Jako já proti tomu nic nemám, ale na druhou stranu říkám, že odvolávat se na štátní kulturu mi nepřijde úplně korektní v tomto srovnání. Technický pan zastupitel Vejda, pak technický pan zastupitel Mucela, pak řádně pan zastupitel Zelený. Dobrý den, já bych teda pro obětní situace rád nahlásil možný střet zájmu při hlasování na tuto bodě. Děkuji, takže to máme, myslím si, částečně za sebou. Pak pan zastupitel Mucela technicky. Slehčujete to, to je všechno. Děkuji, pan zastupitel Zelený. Ještě jednou dobrý den, vážené dámy a pánové, jenom pro upřesnění. Ve střetu zájmu by byla osoba pouze ve chvíli, v tomto případě, kdy její dítě chodí do nějakého spolku, do nějakého kroužku a té osobě, která tady o tom hlasuje, by plynulo nějaký zisk nebo nějaké výhody z toho, že odhlasujeme tu dotaci. Předpokládám, že z toho, že teda vaše děti tady chodí do školy, tak jim z toho plyne zisk, že dostanou vzdělání, to asi dostanete i vy ten zisk, tím, že chodí tady na nějaké kroužky, tak jsou super ty kroužky, takže já říkám, ta vaše úvaha je úplně lichá. Vy z toho žádný prospěch nemáte ve chvíli, kdy vaše dítě chodí do nějakého kroužku. Prostě je to běžná zajímavá činnost. A tímhle bychom se opravdu nedobrali nikam, protože ty zastupitelstva by trvaly mnohonásobně déle, protože bychom se u každého bodu pomalu museli zastavit a říct, kdo je ve střetu zájmu, kdo mu chodí do školy, kdo mu chodí do školky a podobně. To prostě nikam opravdu nevede. Děkuji. Technický pan zastupitel Mašek, pak technický pan zastupitel Pastrňák, pak řádně pan zastupitel Kopecký. Já bych byl rád vážený, kdybyste už zanechali těch věcí z hlediska těch zájmů osobních a podobně, protože já bych taky mohl nahlásit v tomto okamžiku střed zájmu z titulu toho, že pro mé středisko je žádáno 88 000 na petánk.
Ten důvod je jednoduchý. Já mám zájem, aby jsme dostali. Víte proč? Protože já na to jako peníze nemám, abych to vyčlenil. Městská část to vyčlenila proto, aby mohli seniori cvičit. Já mám ten osobní zájem, aby byli zdraví, aby mohli házet koulema, aby se mohli potkávat a byli rádi spolu. Jediný zájem, který mám, k tomu se lidi hlásím a klidně můžete udat. Pan zastupitel Vastrňák. Já děkuji za slovo. Opět jsem neměl v úmyslu hovořit, ale chci reagovat tady na tu širokou diskuzi, co se týče štábní kultury. Já bych to rád jenom trochu skrobnul, jestli bychom se mohli bavit jenom ne o štábní, ale jenom o kultuře. A pak bych rád upozornil na tom, že každý slušný člověk, který přijde v místnosti, kde je spousta lidí, smekne. Děkuji. Děkuji. Dále řádně přihlášen pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo, dobrý den. Já jsem k tomuto bodu také neměl v úmyslu mluvit, ale možná by bylo rychlejší, kdyby ty střety zájmů byly nahlašovány zastupiteli bez toho, aniž bychom se museli o tom zde po několikáté bavit. A já tedy z toho, co jsem se dočetl, tak podle zákona je funkcionář obecně povinen zdržet se jednání, při kterém mohou jeho osobní zájmy ovlivnit výkon jeho funkce. Tímto osobním zájmem se rozumí takový zájem, který přináší veřejnému funkcionáři jeho osobě blízké či právnické osobě, kterou ovládá prospěch nebo jinou výhodu. Tudíž je tato povinnost a není nic jednoduššího, než se přihlásit do rozpravy a konstatovat, že je možný ten střet zájmu. On nemusí existovat, on to ani nemusí ovlivnit to hlasování, nebo se ten zastupitel zdrží, to už je na něm. Ale není nic jednoduššího, než ten střet zájmu nahlásit. Ten možný střet zájmu. Děkuji. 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 Dále pan zastupitel Mucela. Střet zájmu jsme vyčerpali, jenom bych chtěl se vrátit k tomu, že vlastně vy nám tím nahráváte tím vlastně kam, komu, na základě čeho ty peníze někam posíláte. Mě to asi ani tolik neřešilo, ale je to příliš zjevné. A k té kultuře. Já si myslím, že je dobrou kulturou na všech zastupitelstvech, na všech městských částech Praze, mít opozici aspoň v kontrolním výboru, nebo v tom finančním. Protože pak ty zastupitelstva můžou vypadat jinak. To hrozně pomůže té kultuře. A když tam ty lidi nejsou zastoupený, a pak se musí prostě doptávat na zastupitelstvu, který pak trvá 5-6 hodin jenom z tohoto titulu, ne z titulu, že by se projednávalo něco opravdu podstatného, tak to si myslím, že to je jako závažná vada na politické kultuře. A pokud my tady v tomto směru jsme opravdu jako, dejme tomu, velmi nízko, tak to, že si nějaký zastupitel vezme oblečení, které podle někoho jako není adekvátní na zastupitelstvo, tak to tomu prostě odpovídá. Kdybychom tady opravdu jednali tak, že bychom byli celým kvalitně informováni, protože bychom mohli být zastoupeni ve výbore, tak já bych snad chodil ve smokingu na ty zastupitelstva. Když budete ve výborech, budete chodit ve smokingu. Dobrý, díky. Jinak opozici v těchto kontrolních orgánech máme. Technicky pan zastupitel Pastrňák a už bychom měli směrovat do jedenému hlasování. Jestli můžu, tak jsem chtěl tady taky o to prostě si, že bod se jmenuje žádost určitě finanční dotace na rozvoj sportu, že bychom to mohli skončit. Ale předem ještě teda, jestli mohu jednu poznámku. A tady se to baví o nějaké slušnosti tohleto, ale já už jsem přes pana předsedu Pirátu žádal pana Musalu, jestli by mohl mít na sobě roušku, kterou má mít, máme ji tady všichni. On ji nemá. No a to, že jsem to bylo mířený, není, že by mohl jsem za tu čepici, protože to jako ty bez společnosti slušně, tak k tomu to nedošlo, tak já to všechno tak. Teďka žádám ukončení toho bodu, jestli to děkuji. Technicky pan zastupitel Hrdlička, ale bylo oficiálně podána žádost o ukončení rozpravy, podle jednacího řádu se o ní hlasuje bez rozpravy. Takže v tuto chvíli a ten, kdo je přihlášen, čili pan zastupitel Hrdlička, může mít slovo do té doby hlasování, čili v tuto chvíli hlasujeme o ukončení rozpravy. Kdo je pro ukončení rozpravy, kdo je proti, kdo se zdržel. Proti 4, zdrželi se 3, děkuji, takže byla ukončena rozprava, do které ještě v rámci technické připomínky je přihlášen pan zastupitel Hrdlička.
Jenom zareaguju na pana Pastrňáka. Kolegovi Mucelovi, když jste za mnou byl, jsem vyřídil roušku, kšeltovku jsem vyřídil, to je jako čistě jeho věc. Jenom, jestli nevím, možná jsem byl si odskočit, jsem přeslepl odpověď na ten dotaz k té Lukiádě a k tomu Petangu. Jestli to teda, jaký je teda důvod, že vlastně je to placeno v rámci té dotace. Možná už to tam zapadlo, ale jsem se odnevnil. Bude zodpovězeno písemně, rozprava byla hlasováním k tomuto bodu ukončena. V tuto chvíli budeme hlasovat oddělené hlasování, tak jak bylo požádáno, čili nejprve po tak, jak je usnesení schvaluje poskytnutí dotace, a teď pojedeme po jednotlivých bodech vždy po zaznění zvukového signálu, kdo je pro udělení a poskytnutí dotace Petře Štrábové, Plavecká škola Blabl Trabl. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 28, proti 0, zdrželi se 4. Paní zastupitelka Tordová? Ano, paní zastupitelka hlasovala pro, čili poprosím uvést do zápisu. Dále Petang pro vás ve výši 88 000 korun po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 32, proti nikdo, zdržel se 1. A dále Žuglo Davle Štěchovice po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti 8, zdrželi se 2. Takže materiál byl schválen. Dalším bodem, zeptám se, myslím si, že o celku bude pana právníka, o celku není potřeba v tuto chvíli hlasovat, když byly odhlasovány všechny body zvlášť. Rozumím, děkuji, pro jistotu jsem se zeptal. Dalším bodem, 8, smlouva o spolupráci se společností Centrál, to 65. investiční akciová společnost. Materiál prošel radou, dále proběhla schůzka s panem předsedou Hrdličkou a panem zastupitelem Baverkou, Kopeckým, omlouvám se. Kde jsme si některé ty věci snad i vysvětlili, v zásadě v kostce jedná se o to, že společnost Centrálu dlouhodobě plánuje výstavbu bytového objektu nebo bytových objektů na území bývalý Tatry Zličín, čili Brownfieldu, tak jak i hlavní město dlouhodobě prosazuje, což se domnívám, že je správné, Brownfieldy, to znamená ty bývalé fabriky ve městě rušit a dělat z nich bytové objekty a objekty, zejména objekty sloužící bydlení. Toto území se nachází na území městské části Praha Zličín, s tím, že ale ve chvíli, kdyby tam něco takového vyrostlo, tak zejména dopravní zátěž půjde na území Prahy 13, to znamená v jedné části, zejména k Bílému Beránku dole na Plzeňské, z druhé strany k obchodním centrum na Zličíně, a podle mých informací souhlasy oni mají s městské části Praha Zličín i s tím dopravním napojením, i s tím územím, tak jak by jej chtěli dobudovat, s tím, že ale si myslíme, že to území, byť se nenachází na městské části Praha 13, tak by mělo být napojeno pokud možnost co nejvíce části, aby se případná doprava rozmělnila. Takže tato společnost přišla s návrhem řešení napojit dalším napojovacím bodem to území za obchodním domem Romax přímo na rozvadovskou spojku, to znamená, aby takzvaně ty auta nám necourali moc po 13. rovnou jeli na Pražský okruh. Přišli s tímto návrhem, s čímž se nějakým
způsobem si myslím, můžeme stotožnit. A oni k tomu potřebují některé pozemky, které vedou ve stopě stávající komunikace, která vede k je to bývalá panelka, k cementárně, která tam v tuto chvíli je. Takže my bychom tímto souhlasili s uzavřením smlouvy o spolupráci se společností Central Group v souhladu s důvodovou zprávou, která zde je. Následně by došlo k vyhotovení tzv. Oděláků, to znamená, oni nebudou potřebovat celé ty pozemky, které tam jsou, ale čistě jenom stopu té komunikace. Vybudují tam na své náklady tu komunikaci, městské části se zavazují, že investují do vybudování a dobudování parku v prameništi Motolského potoka v částce 15 milionů korun a městské části na řešení dopravy v klidu, respektive projekt parkují v klidu, který by následně vzniknul, ten ještě není založen, protože žádné peníze nemáme, tak by do něj vložili 6 milionů korun na řešení dopravní situace podle uvážení městské části Praha 13. Čili to je asi v kostce, na tom jednání mimo jiné, co jsme měli, zaznělo, proč městská část prodává ty pozemky, aby na nich vznikla komunikace, když následně vlastně vykupuje pozemky pod komunikacemi, to je někde další materiál. Já jsem to pak si ještě nechal detailně vysvětlit, abych vás nemystifikoval. Ty pozemky, které my vykupujeme pod komunikacemi, které jsou naše. Čili naše je stavba a je potřeba, aby jsme vykoupili ty pozemky pod tím. Tady to bude tak, že jejich bude stavba a zároveň teda potřebují k tomu, aby tam udělali tu stavbu, tak potřebují ty pozemky. Takže to je asi v kostce, co mohu k tomuto materiálu říci. A v tuto chvíli bych otevřel rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrnička, pak pan zastupitel Kadrová. Díky za slovo, omlouvám se, opět poprosím až tak o doslovný zápis, když tam budou některé otázky. Já bych chtěl naopak poděkovat vám, pane Modráško a pane Zobale, za ten čas, který jste si našli, aby jsme mohli tu záležitost projít. Určitě si tím ušetříme spoustu času teď, protože řada těch otázek byla na té zkoušce zodpovězena. Což mi mění jenom krátká obočka na tom, že si myslím, že tato diskuze by neměla probíhat na ad hoc domluvených zkuskách, na kterých já a kolega Kubecký si musíme brát dovolenou, ale v rámci výboru, ale, nebo komisí, zpátky k věci. Budu mluvit otevřeně. Těch otázek vlastně, tak jak jsme se o tom pondělí ráno povídali, celá řada jich zůstala, vlastně některé byly zodpovězeny, řada jich zůstala otevřena. A na rovinu říkám, že vlastně s těmi otevřenými otázky, když jsme to potom projednávali na klubu, tak vlastně dneska přicházíme s nějakým, myslím si, že hlasovatelným návrhem, který já osobně bych rozhodně chtěl, kdybychom tohle to mohli jakoby projednat předem, jo? Ale prostě ten prostor tady není, jo? To znamená, já zkusím dneska vysvětlit, ale chtěl bych říct, že my jako Zelení a Piráti do 13 máme to ostatně i v programu, principiálně jsme proto tam, kde je to možné s tím developerem udělat domluvu, to znamená, jestliže tady my vlastně jako převedeme nějaké vlastnictví pozemků a za to dostáváme nějakých 6 plus 15 milionů na parku a na revitalizaci parku, tak je to vlastně fajn. Akorát vlastně bych chtěl otevřít diskuzi a možná i některé zodpovězené otázky z pondělní schůzky jako tady říct na hlas, abych měl jistotu, že to jako uslyší všichni zastupitelé a možná se k tomu vyjádří. Co je vlastně, jestli nám ten díl jako za to stojí, jo? Protože na jedné straně tady máme jako 6 plus 15 milionů, na druhé straně je tady nějaký jako zásah do parku, který by tě jako na okraji, možná ho víc jako používají lidi jako ze Zlíčka než naši, ale je to nějaký jako zásah do zeleně. A pojďme si říct, jako jestli nám to za to stojí. Já tady vidím vlastně jako dva rozměry, tak jak jsme to diskutovali i z toho dopravního hlediska. Je tady nějaký rozměr dopravní a je tady rozměr dopadu na životní prostředí. Pak až jsem si všiml třeba po té zkusce, spodívám, že v těch podkladových materiálech ani na jednom z výborů vlastně nebyl tenhle ten tisk řešen, což je vlastně i součást toho našeho návrhu. A když se podívám na to dopravní hledisko, tak se mi vlastně jako jeví, že
by bylo fajn tuhle tu přístupovou cestu udělat, protože pokud nebude, tak jednak může hrozit, že ty lidi, kteří do té nově vystavené čtvrti budou jezdit, tak možná nějakým způsobem i zatíží tu stávající komunikaci. Jeremiáš tu určitě ten Beránek, byť ten už není u nás, ale já zase jako nechci být takovou alibista a posílat ten problém jako přesouvat jinam. Myslím, že bychom to měli v rámci Prahy a sousedních městských částí fakt jako řešit komplexně. Jo, takže ať jsou tam prostě tři přístupové velké cesty, které nějakým způsobem jako rozvolňují tu zátěž. To je hledisko dopravní. No a my vlastně jako tím, že tam dáme tu přístupovou cestu a možná vlastně bychom si měli říct, jako kudy přesně povede, jak bude dimenzovaná, jestli to bude prostě dvouproudovka nebo čtyřproudovka, jaký to bude mít dopad, tak tady to bude mít nějaký dopad na tu zelení, která tam dneska je. My víme, že tam je park, víme, že tam ta cesta nějakým způsobem už dneska vede, nikdo ho spomíní jako nejezdí, možná je tam i zákaz, přiznám se, nevím. A teď nějakým způsobem vlastně tam pošleme kolik aut. To je vlastně jako otázka, jo, kterou bych možná čekal, že třeba otevře jako dopravní výbor. Jo. A abych to nějakým způsobem jako zhrnul ten úvod. I vlastně jde o to, jako posoudit tyhle ty dva aspekty, ten dopravní a ten dopad na životní prostředí. Z tohohle důvodu já přečtu potom tady ten hlasovatelný návrh a říct si, jestli ten dílán za to stojí, protože, jak říkal pan starosta vlastně na začátku, oni to povolení podle těch informací, které má k dispozici, dostanou tak jako tak. Takže teď je otázka, jestli vlastně jako, když jo, my to povolení nedáme, jestli to tam bude mít jako na nás takový dopad, nebo jestli nám ty peníze budou jako chybět, jo, za cenu jako toho, že ale zase zachováme ten park, který potom bude sloužit té rekreaci. Já bych s dovolením přečetl ten hlasovatelný návrh a potom jenom avizuji, že je tady jako celá řada drobných otázek, možná právních, které bych tady přečetl a buď tě pan Prošek vypořádá, nebo nějakým způsobem bychom si řekli. Ten návrh šu. Zastupitelstvo městské části Praha 13 bere na vědomí informaci o návrhu smlouvy o spolupráci s Central Group a pověřuje radu, aby před dalším hlasováním zastupitelstva městské části o této smlouvě, navrhujeme tedy odklad, za A. doplnila informaci o předpokládané kapacitě a velikosti nově vybudované silnice, za B. zajistila posouzení dopadů orgánem životního prostředí, za C. v případě kladného posouzení dopadů na životní prostředí zajistila, aby, a to si můžeme mluvit klidně, všechno tohle tady, aby do smlouvy o spolupráci byl zakomponovaný závazek investora s komunikací vybudovat adekvátní kompenzační prvky zajišťující minimalizaci dopadů stavby na relaxační charakter lokality, ať už je to nějaké odhlučnění nebo nějaké částečné zahloubení, a zároveň za D dát věc k projednání dopravnímu výboru a výboru na výboru pro životní prostředí. No, takže když to shrnu, jde vlastně o to, aby jsme opravdu poctivě posoudili ten dopad, jak dopravní, tak ten dopad na životní prostředí. Z tohohle důvodu dávám vlastně návrh o tom hlasovat, odložit třeba do příštího zastupitelstva, mezi tím tam udělat ty věci, které tam jsou, možná se i sejít jako mezi tím, ať to nemusíme řešit tady, a potom se k tomu hlasování postavit. Říkám, principiálně nejsme proti, akorát tam v tuhle chvíli vidím, že jsou ještě nějaké otázky, které bychom si měli říkat. Děkuji. Dále paní zastupitelka Drahová. Děkuji. Tak já doplním. Je možná škoda, že tady není dneska paní místostarostka vlastně z Pesníkova, která má na starosti ochranu životního prostředí. Já vlastně tam mám k tomu několik poznámek. První, a to určitě všichni kvitovali, že tady chceme jít tou cestou vlastně dohod s těmi investory, aby městská část prostě, když něco poskytne, tak za to také něco dostala, což je nějaký jako smysl těchto dohod. Mám velké pochybnosti o dvou věcech. Jednak o načasování toho, protože vlastně my se tady centrálně potřebuje teď požádat o změnu územního plánu. Změna územního plánu vůbec prostě není jistá, jestli dostane nebo nedostane. Čili jako vlastně
relevantní poskytovat naše pozemky bude ve chvíli, kdy proběhne změna územního plánu. Teď jsme úplně na začátku, nevíme. Druhá věc, která je vlastně zarážející, že se k tomu zatím nevyjádřil vůbec jako žádný orgán ochrany přírody, protože jako městská část zrovna do tohle z toho území už historicky poměrně dost investovala. Já jsem jako koukala do územně analytických podkladů, kde i těch pražských územně analytických podkladech je vlastně hodnocený Motolský potok. A je tam vlastně, cituji, v otevřené části povodí ve Zličíně provedla v letech 2003 až 2005 městská část Praha 13 hodnotné rehabilitační opatření v rámci akce revitalizace prameniště a údolí Motolského potoka. Tím chci říct, ono totiž nejde jenom o obyčejný park. Ono jde vlastně o pražský významnou přírodní lokalitu, prameniště Motolského potoka. Jo. A Praha 13 do toho investovala, když jsem koukala, jsem nejkon v poslední době nebyla, tak jsem koukala i samozřejmě na to, jak to tam teď vypadá, a vlastně vypadá to tam moc pěkně. Jo. A ano, akorát je to teďkon prostě tak nějak jako území nikoho. Jo. A vlastně pro zrovna tuhle lokalitu, ta výstavba tam nějaký tý nový čtvrti, tak tam ona získá nějaký jako vlastně svůj smysl, protože teď je tam prostě zastrčená za těma obchodníma krabicema někdo a ví to jenom pár lidí, že to tam je. Jo. A když jsem koukala včera ještě taky detailně na mapu, tak vlastně ta plánovaná městská část v podstatě na Řečíně, ten na tom brownfieldu, tak pro ně je to jediná jako nějaká taková dostupná, tak jako zelený zázemí, jinak jsou tam prostě zastrčený mezi jako dálnicí, obchodníma centrama a tak dále. Takže já vlastně si myslím, že z hlediska i jako, já vím, že centrál Evropy tam teď i z hlediska třeba tý výstavby toho a tak dále, by to třeba uvítal, ale myslím si, že je důležitý vědět, jestli vlastně jestli bude to územní rozhodnutí, nebo jestli vůbec ta změna bude, jestli bude povolená změna územního plánu. A já jako bych byla velmi, myslím si, že z hlediska, když se na to člověk podívá jako budoucnosti toho území, budoucnosti té nové čtvrti, tak si myslím, že možná leckteří budoucí obyvatelé by byli rádi, když by viděli, že my tady jako bojujeme za zachování prostě tohle z toho území jako klidové zóny. Takže já se přimlouvám určitě za to, co tady bylo vzneseno kolegou Vaškem Hrdličkou. Přijde mi, že by minimálně mělo být vyjádření odboru ochrany životního prostředí. Já ani nevím, když se tady bavíme o těch penězích, jaká investice městské části do tohoto území byla, jo? Ale to prostě byly nemalé peníze, to možná bylo taky těch 6 milionů, možná to tady bude třeba paní Gelíková vědět, já nevím, kolik vlastně jsme tam investovali. Ale současně v této chvíli o tom hlasovat mi přijde, že to vlastně nedává moc smysl a že bychom měli počkat, až to bude v nějaké prostě další fázi toho rozhodování, kdy bude zřejmé, že to je opravdu realizovatelné a tudíž, že skutečně tam proběhne, bude zájem centrálnou o ty naše pozemky. To dneska vůbec jako není. Děkuji, vidím tam občan, že se hlásí, takže budeme bez rozpravy hlasovat o udělení slova. Pardon. Pojďte, tady bez rozpravy. Omlouvám se za chybu. Jednak bych o ten materiál požádal, stačí elektronicky. A druhá věc, myslím si, že pokud nebude ten dvouznávý dopad na životní prostředí a zrovna přírodu, tak jako je problém o tom rozhodovat. Tudíž jako si taky jsem lepší spíš s tím, proč tam hovoří, tak děkuji. Děkuji, pan zastupitel Hrdlička. Já ještě zkusím ve stručnosti jednotlivé body, které jsme částečně řešili na té schůzi, některé byly zodpovězeny, některé možná ne, které mi přijdou také relevantní předtím, než bychom tu smlouvu odhlasovali, ať už to bude teď, anebo jako odložení.
Jsem právní laik, proto možná směrem k panu Troškovi, zdá se mi tam v té smlouvě vágně vymezen ten závazek 15 milionů na revitalizaci, protože vlastně je tam formulace předpokládaná výše a je tam vlastně jenom zmínka o předložení plánu investic. Čekal bych, že tam bude minimálně výše té částky nějakým způsobem zafixována, možná nejenom výše, ale i to určení, aby to nedopadlo tak, když to přeženu, že investor přijde, postaví tam prostě za 14 milionů nějakou soku, o které bude říkat, že je 14 milionů a že to je vlastně jako příspěvek revitalizaci parku, přitom ta hodnota jako pro ty lidi, ať už se zličí, nebo pro nás bude minimální. Takže to je jedna věc. A potom, možná nevím, jestli ten, co se týče toho doslovného zápisu, jestli se to týká vždycky jenom toho vstupu, který řekl, tak tomu by bylo dobrý, když tak si mohu požádat taky, aby ty otázky nezapadly. Potom mně přijde, a zase jsem právní laik, dotaz na pana Proška, s kterým vím, že tam bylo to konzultováno, jestli je tam dostatečně vymezeno, že se skutečně bude jednat v případě toho prodeje jen o ty pozemky, které budou nově vymezeny tím geodetickým plánem. Zdálo se mi to, že jako na více místech se pořád mluví vlastně jako o pozemcích pod komunikací a že by tam možná explicitně mohlo být, že se jedná o nově vymezené pozemky, aby to potom vlastně nebylo zneužito v tom smyslu, že pozemek pod komunikací je a tam je třeba 6000 metrový les, jo. Tak aby to bylo naprosto jasný. Potom jsem se chtěl zeptat, úplně mi nebylo jasné teda z té odpovědi, co tady pan starosta na začátku řekl, že jsme to tam řešili, co se týče toho převodu pozemku. Já jsem z toho, co pan starosta říkal, pochopil, že teda to bude jako úplně soukromá cesta. Šlo mi o to vlastně, abychom my, když tam ta cesta bude a dneska tam ty pozemky prodáme a investor na ní tu cestu vybuduje, tak co s ní bude dále? Jestli bude veřejná komunikace nebo soukromá? Případně do té smlouvy nějakým způsobem ukotvit, že se potom vrátí zpátky do našeho majetku. Potom 6 milionů parků v klidu, to tady pan starosta vlastně řekl, tak jak jsme se bavili, tak jsem pochopil, že tam bude akorát určení na to, že se to bude týkat dopravy, ale že žádný projekt parků v klidu v tuhle chvíli neexistuje, to znamená, bude to nějaká obálka, do které by ty peníze padly, s tím jsem aspoň já osobně asi OK. Pak jsem chtěl znést dotaz, tady nemáme pana starostu, tak možná na pana Zobala, jestli, pro na to už při té zkuste nedošlo, jestli by tady byla možnost vlastně místo té kupní ceny, kterou my dostaneme zaplacenou za ty pozemky, třeba požadovat kus jejich pozemků v parku, který by mohl jako strategicky nám vlastně jako městské části povídat, že v budoucnu tady nedojde k nějakému pokusu jako o změně, o zastavení. Alespoň implicitně mi vyplývá, že prostě nějaké pozemky tam ten investor má, které chce realizovat, tak jestli, které chce i revitalizovat, tak jestli prostě neudělá ten deal, tak jako místo kupní ceny, dejte nám tady kus pozemku kolem Motolského potoka. A poslední, co se týče, asi možná ještě se panu Proškovi, ještě jsme tam dohledali nějaký rozpor ve smlouvě, kde tam odstavci 3.1 a 3.3, jednak by tam mělo, když tak mě možná pak kolega musel upřesnit, pokud to neřeknu správně, ale pochopil jsem, že by z právního hlediska bylo výhodnější, pokud my bychom byli tím, kdo vyzýval potom Central Group k té další aktivitě, nikoli v obráceně, protože je to náš zájem. A potom je tam vlastně v odstavci 3.1 a 3.3 rozpor ve smlouvě, a prosím, jenom tady dohledám tu poznámku k tomu, kdy vlastně se říká v 3.1, že se teprve předloží ta smlouva o spolupráci a zatímco v článku 3.3 je vlastně řečeno, že se tímto už podepisuje. Tak to jsou asi všechny komentáře, které k tomu mám. Jak říkám, ten hlavní principiální, který tady zazněl i z úst jako kolegů nebo kolegyně druhé pana Zemana, pojďme se ještě podívat jednou na ten dopad potenciální na životní prostředí a pojďme si k tomu zjistit, jak ta komunikace bude vypadat, jak bude velká, kolik aut přes ní bude jezdit a nechme to posoudit odborníky a potom si o tom jakoby hlasujeme, klidně to může být opravdu tak, jako, že je to pro nás jako výhodný a ten dopad nebude velký, akorát v tuto chvíli ty informace známe nejsou. A pak jsou ty detailní komentáře k těm právním věcem. Děkuji.
Děkuji, tak já snad k tomu, k těm obšírným bodům, co můžu odpovědět, takové ty věci, které se týkaly na začátku, když jsou o právních jistotách vyplývajících z navrhované smlouvy, tak podobné dotazy jsem kladl panu magistru Proškovi já předtím, než ta smlouva procházela, nebo než ten materiál procházel do rady. Takže tam si troufnu říct, že tam jsem byl ubezpečen o tom, že tam jakési právní jistoty existují, nebo právní jistoty existují. V zásadě mě to uklidnilo v tom smyslu, že ta smlouva je řádně navržená. Další věc je cesta, jako veřejný, oni tam budují veřejný prostor, to znamená soukromá cesta, samozřejmě bude, respektive ta cesta vznikne jako soukromá, ale samozřejmě, že bude veřejně přístupná. Je to součást toho řešení celého toho území. V našem zájmu rozhodně není, aby se vrátila do majetku městské části, protože by to minimálně znamenalo údržbu a další vynaložené náklady. Čili tady si myslím, že je konsenzus s tím, že oni prostě tu cestu neoklotí už jenom proto, že se po ní zkrátka bude chodit a budou po ní chodit lidi, kteří si tam pořídí ty byty, takže to, jak se zlobí ty věci, vyplývá, že ta cesta bude čistě přístupná. Další věc je pozemky protihodnotou. Tak to je samozřejmě úhel pohledu, protože někomu se může zdát, že pozemky protihodnotou ve strategickém území z hlediska třeba životního prostředí jsou svým způsobem významné. Z druhé strany je tam problém zase udržba, problém udržitelnost těch pozemků a tak dále. To znamená, že já se domnívám, že to finanční plnění je adekvátní vůči zájmu městské nebo ve zájmu městské části. Je to opravdu velký pohled, můžeme každý na to nazývat jinak. Co se týče těch pozemků protihodnotou, ještě jde o to, že oni sami, ten investor sám, koneckonců to známe i z jiných lokalit, že byl přece sám proti sobě, aby znehodnotil klidové území a znehodnotil si sám sobě svoji investici, protože rozhodně bude prodávat nebo nějakým způsobem nakládat s tím budoucím bytovým fondem, v případě to, že tam bude pěkné okolí, než by to tam nějakým způsobem znehodnotil. Takže tam si taky myslím, že můžeme snad být v klidu v tom smyslu, že proč by někdo něco takového dělal, když sám má zájem na tom, aby tam to prostředí a ten prostor byl jaksi friendly vůči těm lidem, kteří se tam do budoucna nastěhují. To ostatní, to na závěr, to jsem snad ani pořádně nepochopil v zásadě za to, jestli mi to můžete možná zopakovat, co bylo to poslední, protože tam se v tom trošku... Bod 3.1.3.3, tak tam možná opravdu poprosil pana magistra, jestli by v tomhle tom smyslu nebyl schopen aktuálně odpovědět, aby jsme to nesunuli před sebou. Děkuji. Já si to všechno absolutně teďka nepamatuju, tak jenom na co zhruba se teďka spolu, když se to zeptám. Především to chci říct, aby jsme se podívali na to, že jak to zmínila paní zastupitelka Zehrová, to je prvopočátek absolutně všeho. Ano? To není realizační slova, ano? Je to slova o spolupráci, za účelem získat, dosáhnout teda změny toho územního plánu. To je první krok, bez toho se prostě nelze obejít, protože tam potom bude upřesněno na základě tvojí změny územního plánu, o co konkrétně se o tom bude jednat. Předpokládá se samozřejmě, že, a to myslím, to byla ta jedna otázka, je, že ta plánovaná komunikace bude probíhat na těch pozemcích, které jsou v této smlouvě vyjmenovány. Byť teda neznáme ještě, může to být jenom na některých částech. Proto teda je tady více méně, když to není tady přímo obligatně stanoveno, ale každá smlouva se zároveň posuzuje podle obsahu. Je to jakási smlouva o smlouvě budoucí, tedy potom kupní na ty pozemky, kde vypracování znaleckých posudků a tak dále, Bude tedy ta kupní smlouva vypracována. Ale předpokládá se, že by součástí té kupní smlouvy neměl být nějaký jiný pozemek, než ten, který je zde citován. Ano? To ostatní, to navazuje potom na to samozřejmě ta smlouva o poskytnutí příspěvku. Nicméně tam si myslím, že nějaké nejasnosti nejsou. Až teda na ten bod číslo
číslo 33, a to tady vypluli, skutečně ona ta smlouva zaznávala určitých změn, řady určitých změn, takže ten bych doopravdy považuji to za irrelevantní, takže ten 3 bod číslo 33 bych doporučil vypustit. Jo? Jestli si ještě pamatuju, tak jste takhle, co se týče životního prostředí, když jsem sice tady vůbec si k tomu vyjadřovat, ale do toho samozřejmě, až bude nějaký počáteční teprve další kroky pro realizace, tak do toho vstoupí státní správa. Ano? A ta se k tomu bude vyjadřovat, ale už je dávně stanovovat podmínky. Jo? Tím už vyručuji samozřejmě, že následný krok by mělo být pro ty účely potom, než bude potom uzavřené ty samostatné kupní smlouvy a tak dále, tak aby samozřejmě nějaké předběžné stanoviska nebo případně jiné odborníky z toho životního prostředí bylo požádáno o jejich zkušenost. Já si myslím, že ani tady jeden z nás jsme vyložili odborníky na životní prostředí, a nevím, jo, to jenom se dohodli. A co se týče, teda já absolutně ne, ano, co se týče toho revitalizace parku, já si to dokážu představit, jakým způsobem bych měl nějaký způsob zajišťovat plnění zase to ustanovení článku Římská 4. Protože je to odvěstné samozřejmě od toho územního plánu a také teprve od vypracování projektové dokumentace, kterou nám bude předložena společně s nějakým rozpočtem. Takže až bude všechny tyhle ty další věci budou známy na základě teda projektové dokumentace. Ale pro klid duše jsem připravil a tady doplňující ustanovení článek teda 4.5, který bych, když já nejsem ten odhaděn, tady navrhovat něco, tak bych to chtěl panu starostu. Děkuji, čili to pak v tom závěrečném bych eventuálně doplnil jeden vypuštěný článek 3.3 a dále doplnění. Smluvní strany se zavazují, že poté, co bude vypracována projektová dokumentace ke stavebnímu řízení stavby komunikace, respektive tedy před zahájením stavebního řízení, upraví bližší podmínky a podrobnosti realizace tohoto článku samostatnou smlouvou, čili samostatná smlouva o tom parku, jak by měl přesně vypadat. Byť tady se ve článku 4.2 hovoří o tom, že městská část, respektive centrál se zavazuje, že bude v rámci vypracování projektu revitalizace poskytovat součinnost městské části, městská část centrálu. Dobře, děkuji. Paní zastupitelka Dehová. Děkuji, já tedy navážu a jsem ráda teda za to objasnění tady a jenom to potvrzuje, bych řekla, tu mojí domněnku. My jsme teď ve fázi, kdy schválením tohoto dokumentu fakticky dáváme nějaké vyjádření k návrhu ke změně územního plánu. Městská část vlastně tím dává souhlas, že s tím nemá problém a centrál bude žádat s tímto stanoviskem městské části o změnu územního plánu. Takže o tom je tady řeč. Jestli vlastně si myslíme, že ta změna územního plánu je správná nebo ne. Ta smlouva s tím investorem, to je tam v podstatě teď jenom jako přílepek. Jo? Ono to trošku odvádí naši pozornost. Myslím si, že je dobře, že je, ale že by měla přijít na řadu vlastně ve chvíli, kdy skutečně bude relevantní, protože tady vlastně také ten odstavec předtím říká, po nabytí účinnosti změny územního plánu uzavřou městská část Praha 13 a centrálu společně kupní smlouvu. To je ten okamžik, kdyby vlastně jsme se měli dostat k téhleté smlouvě a říct ano, teď je relevantní. Ale my teď jako vlastně předjímáme ten krok. A to ještě s tím, že týdne
že se jedná o území, který, a to já jako nebudu tajit, tak jako já třeba bych spíš to území, asi to nikoho nepřekvapí, spíš bych ho zachovala, jo, ale jako ale jsme na začátku nějaký diskuze, jo, já to myslím, že prostě takovejhle jako přírodní, že se nebavíme o zeleně, tady se říká o zelení, o parku, ne, tohle je přírodně významná lokalita, to je prostě rozdíl, no, je to nějak jako významný, přírodně významný území, to prostě prameniště, potoka má nějakou ochranu, jo. Čili není to pole, není to obyčejný park, je to nějaké přírodně významné území. Ale je to můj osobní názor a jako cítím to, že ta debata jako teprve poběží a jak už naznačovali i kolegové v okamžiku, kdy třeba se převáží to, že opravdu se tam to udělá tak šetrně, že to území prostě nebude tím poškozený, že se tam udělá nějaká izolační zeleň. Ta debata bude pokračovat, ale je až o nějaký 2-3 kroky dál. Jo? Čili to, co já bych teď navrhovala, opravdu vítat to, že se navazuje taková jako spolupráce s investorem. Ale vlastně opravdu si k tomu nevyjadřovat v této fázi bez toho, aniž máme stanovisko ochrany přírody. A já bych počkala opravdu na změnu územního plánu. No? Děkuji. Děkuji. Já jenom krátká reakce. A vy to samozřejmě velmi dobře vidíte. Ochrana přírody se vyjádří právě případně ke změně územního plánu. Vyjádří se ke komunikaci, k projektu komunikace, ale od někud to musíte odstartovat. To znamená, že my tady říkáme, v Brownfieldu na Zličině má vyrůst poměrně masivní zástavba, která zatíží naše území přes Bílý Beránek a Zličín. A ještě je zde možnost, aby byla napojena přímo na dálnici D5 na Rozvadovskou spojku. Proto Central Group žádá, jestli může odstartovat změnu územního plánu na našich pozemcích, to jsou naše pozemky stále. Jestli na tom může začít pracovat, protože představte si, kdyby na tom začal pracovat a vůbec jsme o tom nevěděli. On by to nešlo, že jo, samozřejmě, neměl by náš souhlas. To za prvé. Následně bude probíhat celá projektové řízení, všechny tyhle věci projde-li v zásadě vůbec změna územního plánu. A my říkáme, že bychom souhlasili s tím projednáváním a s tou samotnou eventuální realizací, až bude projednána ve všech těch fázích, za těch a těch podmínek, které jsou zde zmíněny. Že to není bez ničeho, že to není biankošek. Zároveň nemystifikujme se v tom, že někdo ruší nějaký park. Naopak, údolí prameniště Motolského potoka přeci zůstává zachováno. Zde se jedná o to, aby byla legalizována stavba, která tam dnes je, silnice, která vede k té betonárce, která tam je, ale která není v souladu s územním plánem. Jedná se o její legalizaci. Ta komunikace, mimo jiné, tam byla ještě v době, kdy se budovala Jeremiášova ulice a bylo to napojeno ze Zličína, byla to hlavní komunikace na Stodůlky. A my říkáme, že chceme, nebo souhlasili bychom s tím, že pouze pokud bude tato komunikace napojena přímo na dálnici D5 za Maxem, takže bychom s tím mohli souhlasit. A to je to odstartování teďko, za jakých podmínek se to může začít teprve projednávat. Já úplně vidím, jak byste reagovali, kdyby Central Group začal něco takového projednávat a my bychom o tom, nebo vy byste o tom vůbec nevěděli. To by přeci bylo špatně. Tady ten startovací krok je takový, že my jsme dokonce řekli, my nebudeme jako městská část projednávat změnu územního plánu jako my jako městská část. Vynakládat na to prostředky, případně síly úředníků a podobně. Pokud vůbec, tak si to projednejte vy. Ale s naším souhlasem, protože ty pozemky jsou naše, jsou městské částky. To je celé ten smysl cvičení a ten začátek. A říkáme tady na začátku férově, za jakých podmínek jsme k tomu připraveni. To znamená revitalizace toho parku na základě schválené projektové dokumentace, čili tam přes park nic nejde, tam to má jít ve stopě stávající komunikace, kde mimo jiné, když před XXX lety jezdil autobus. Tudy jezdil autobus do Stodůlek a ten pramen Motolského potoka tam byl furt. Mimo jiné ten pramen napájil tehdejší mototechnu, protože vodárna, která odsaď vedla, jsou tam 4 stupny obrovské, dvě stupny, to všechno by právě mělo zůstat zachováno a právě proto mimo jiné to bude pod drobnohledem všech orgánů ochrany přírody už projednávání změny územního plánu.
není možné to začít projednávat dřív, prostě to tak je. A proto už na začátku říkáme, že za těchto podmínek bychom byli ochotni, aby to tudy vedlo, ale bylo napojeno na rozvadovskou spojku. Technicky paní zastupitelka Drhová, pak pan zastupitel Micala. No, já vlastně bych byla mnohem jako vlastně víc komfortní s tím, pokud by tam bylo i projednáno s odborem prostě ochrany přírody, nebo ochrany přírody. Čili to jako nebylo, to myslím si, že i na základě toho, že jsme tam investovali prostě do toho z toho území, revitalizace toho území, městská část. Ale druhá věc, kterou jsem k tomu vlastně chtěla říci, že vy říkáte, že to je jenom legalizace té komunikace, ale to je otázka, protože napojení na tu dálnici D5, to je dopravně, to bude finančně dost náročné, to není jenom to tam napojit, tam se bude stavět nějaká prostě křižovatka na dálniční. To znamená, že si myslím, že se to musí i vyplatit a že to nebude, já nevím, jak bude kapacitní, a o tom to už tady bylo i zmíněno, jak kapacitní komunikace to je. A to je přece taky jako důležitý, pokud to má být jako rekreační území, tak bude tam čtyřproudá ulic, silnice, dvouproudá, jak to tam bude vypadat, jo. Takže já vlastně, ale beru to, že je to prostě nějaký výkop, že tím dáváme možnost centrál grupou žádat o změnu územního plánu. Myslím si, že bychom mohli mít i tady nějaké jako stanovisko k tomu, zda chceme to území prostě zatěžovat tou komunikací nebo ne, možná bychom se na to neshodli. Ale přimlouvala bych se za to, aby byly upřesněny minimálně ty body, o kterých vlastně mluvil vaše Hrdlička a které jsou součástí toho jeho usnesení. Technicky pan zastupitel Zeman, pak řádně pan zastupitel Mucala. Já se obávám, že se tady trošku motáme v kruhu, protože to je skutečně diskuze o tom, co je dřív, jestli vejce nebo slepice. Dle mého názoru musí samozřejmě vzniknout projekt na to, aby bylo o čem se bavit. Ten projekt nevznikne, pokud nebude náš souhlas a pokud nebude požádáno o změnu územního plánu. To je asi k tomu, co říkala teď paní Drhová, a ta moje původní myšlenka byla v tom smyslu, že uvědomujeme si všichni přítomní, že samozřejmě ten Bramfield zastavěn bude. Že to si když tam prostě vznikne a v případě toho, že bychom celé radikálně nesouhlasili a nějakým způsobem se pokoušeli zamezit tomu napojení, které zní velmi logicky a odvede opravdu tu dopravu tak, aby se to nejméně dotkla městské části, aspoň podle toho, co ten investor zmiňuje a co ho vede k tomu, aby s námi jednal. Takže prostě tam vznikne napojení úplně jinudy horem, což ovšem neznamená to, že ty auta tady přes nás jezdit nebudou, to, že oni splní zákonné předpoklady a napojí celou tu relativně masivní zástavu přes horní část Děčína, tak to přece ale nebude znamenat, že ty lidi, kteří pojedou do Prahy, tak budou tohleto napojení využívat. Čili v ten moment tady máme ten nárůst té dopravy, ale zcela neřízený a zcela bez nějaké logiky a bez nějakého napojení, které by to skutečně odvedlo. Protože jestli budete mít přímý napojení na rozhledovskou spojku, tak ty lidi pohobitelně na to rozhledovskou spojku pojedou, aby se vyhli semaforům a nějakým zácpám. V případě toho, že to tak nebude, tak pojedu prostě městem, respektive městskou částí. A to je přesně to, čemu se snažíme tady zabránit. Že v ten moment nám stoupne doprava v těch ulicích nižší třídy, to v podstatě vypadá úplně katastroficky. Takže my tady v zásadě řešíme to, aby jsme se co nejvíc vyhnuli zátěži intravilánu obce, aby se to všechno odvedlo a ne, aby jsme šli na ruku investorovi. To je v našem zájmu, aby ta doprava byla odvedena. Díky. Tak, řádně přihlášen pan zastupitel Mucala, pak pan zastupitel Hrdlička. Já se omlouvám, možná budu malinko delší, ale není to úplně jednoduchá záležitost. Dejme tomu, že jsem nikdy žádnou smlouvu podobného jakoby stylu neviděl. Takže moje první otázka zní, jestli by tady jste, pane starosto, více možná budete trošku opakovat. Mohl vysvětlit, za co vlastně ten developer poskytuje ten příspěvek 6 a 15. Možná je to evidentní někomu, možná to úplně tak zjevné není, protože je to smlouva, jak říkal pan Prošek, o smlouvě budoucí kupní. Je tam předem dohodnuto nějaké finanční plnění, takže ten závazek je jaksi utvrzen dopředu. Je tam dokonce přiloženo vzor té smlouvy. Takže ta smlouva, která se bude uzavírat,
tam už nebude potom při tom odprodeji těch pozemků za stolik jakoby manévrovacího prostoru. A já vlastně si nejsem úplně jist, jako proč je developer ochoten zaplatit pouze za souhlas v územním plánu, v územním řízení, nebo prostě se změnou územního plánu 6 a 15. Není to úplně zanedbatelná částka, tak jestli byste to mohl podrobněji vysvětlit, jako omlouvám se, prostě jenom více dopodrobna. A další věc je, a to je ta kupní smlouva, proč vlastně není předem vymezeno, kudy ta cesta povede, no vlastně kudy ona už tam dneska vede, že jo? Proč se vlastně neodprodávají jenom části pozemků, nebo proč té smlouvě není předem více specifikováno, že to budou jenom části pozemků pod tou cestou. Vlastně já jsem tak zběžně viděl jenom náhlednutím do katastru, a to jsou širší pozemky, po kterých ta cesta vede, a budou se odprodávat celé, že jo? A my se v tu chvíli nebavíme, co tam bude nebo nebude, a možná bychom měli. Tak to zbytek si již tak necháme na další vstup. Děkuji. Ty pozemky mají pozemková čísla a na základě, a ty mají prostě daný čísla, některé jsou velké, některé jsou malé, a tady my schválením tímto říkáme, že on může začít dělat na projektu komunikace, ve chvíli, kdy bude hotový ten projekt, dělají se oddělováky, takzvané oddělováky, kde se jasně a detailně specifikuje, proto není ta smlouva tady vyplněná z hlediska těch rozměrů a metrů. Dělají se odděláky, kolik bude každého toho detailního pozemku ten investor, kolik bude potřebovat. Z toho vzejde i kupní smlouva a cena těch pozemků. To vůbec není součástí smlouvy o spolupráci. A z toho vyjde, kudy přesně ta komunikace povede v té stopě, protože to bude součástí té změny územního plánu, kdy do toho budou mluvit právě ochrana přírody, všichni, kde budou různá protihluková opatření a podobně. A na základě toho se definitivně bude schválena přesná stopa té komunikace. Dojde k oddělovákům, čili k oddělení těch pozemků, a budou známy přesné metry. To za prvé. Za co to ten investor dělá? No v zásadě byste se spíš měl zeptat jeho, ale nebo nás pochválit, že jsme něco takového vyjednali. Já se domnívám, že je to za to, že může na pozemcích městské části požádat o to, aby mohl změnit územní plán, aby tam mohla eventuálně vést ta komunikace. A samozřejmě, protože není hlupák, tak nám to nedává rovnou a uzavíráme tu smlouvu tak, že teprve v případě, kdy dojde k té změně územního plánu a tomu schválení, dojde k plnění té smlouvy. Takže to jenom v kostce, jak je toto myšleno. A proto to tu je, protože umíte si představit zase, kdyby se to začalo projednávat, a my jsme přišli s definitivní komunikací se schválenou změnou územního plánu, což by ani nešlo, protože bychom museli požádat o to, jestli může dojít ke změně územního plánu. A řekli bychom, takhle je to namalované, takhle to bude, milé zastupitelstvo, vlastně už s tím nemůžete nic dělat. Jo, tohle je skutečně ten první krok a rovnou tam říkáme, za co to je. Pan zastupitel Hrdlička. Díky. Já vlastně zareaguju, řekl hezky pan Zeman, jo, že tady ta diskuze jako je, se trošku točí v kruhu, jako co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce, jak když to vezmu odzadu, jste vlastně, pane starosto, říkal, že kdybychom přišli jako se schváleným tady záměrem, takhle ta komunikace bude vypadat, tudy povede, že by to bylo jako špatně, no jasně, kdyby to bylo, že přijdete se schváleným, tak to ani nejde, to je samozřejmě špatně, ale já bych vlastně jako čekal, mně přijde, jako, že to je jako docela jednoduchý ten požadavek. Já bych čekal, že v okamžiku, kdy my jako zastupitelstvo tady máme vlastně jako říct a umožnit, aby došlo ke změně územního plánu, protože bez té naší žádosti, bez toho našeho souhlasu to prostě neprojde. Takže ten investor, a tady k tomuhle prostě je dřív tohle to, on k tomu jako nepotřebuje nic, on může přece specifikovat, jestli má projekt na Sličín, má projekt na ty komunikace, kde máte informace, že to vlastně prochází, neměl by pro něj problém říct, touhletou komunikací, která povede prostě tudy, pojede tolik a tolik aut,
A na základě této informace bych čekal, že odbor životního prostředí, případně můj poradní orgán výbor tady pro životní prostředí a potom i dopravní, bude schopen už jako konkrétně posoudit ty dopady a vlastně mě jako zastupiteli říct, hele Vašku, dostal jsem informace o tom, kolik tam aut pojede, jak ta velká silnice bude a vlastně jako z hlediska prostě toho dopadu, protože to povede zrovna tudy, ne úplně přes pravidlo, který budeme muset překopat a povede vedle, ale tady vedle a těch aut tam nebude tolik, je to vlastně v pohodě. A pro mě už je to jako nějaká berná mince, na základě který já jako zastupitel můžu rozhodnout o tom, že těch 6 plus 15 milionů je dobrý díl, pochválím za něj pana starostu a jedeme dál. Akorát mi přijde, že prostě tyhle ty základní informace tam dneska nejsou. Znovu říkám, ten náš návrh, jako, není o tom, jako zabijíme tohleto, ne? My říkáme vlastně, jak by na tom záleželo ve finále, jo? Ale my říkáme vlastně, principiálně je to fajn, domluva s developerem, příspěvek pro městskou část, jak bude sloužit na parkování nebo na revitalizaci parku, je fajn, ale v tuhle chvíli nejsou prostě úplně dostatečné informace o tom, jak ten projekt bude vypadat. Nečekáme ho narýsovaný úplně přesně, ale informace vlastně o tom, kolik aut tam pojede, kolika proudá silnice bude a kde to přesně povede, to jsou podle mě odpovědi, které ten developer musí už mít, jestliže má nakreslený ten projekt na zličině. A který vlastně my bychom chtěli, aby tady prostě posoudil výbor pro životní prostředí a dopravní výbor, což jsou vlastně jako orgány k tomu určení plus odbor životního prostředí a tohle to tam k tomu jako doplnil vlastně a můžeme si to za 3 měsíce odhlasovat. Tak, děkuji. V tuto chvíli končím rozpravu. Máme tady hlasovatelné usnesení u předsedy návrhového výboru, to znamená, v první fázi bychom hlasovali o tom protinávrhu, které je zde předloženo panem zastupitelem Hrdličkou. Následně bychom hlasovali, nebo bych upřesnil eventuálně, pokud to bude nutné, doplnění a úpravu té smlouvy, tak jak bylo původně navrženo. Takže poprosím předsedu návrhového výboru. Takže zastupitelstvo městské části Praha 13 bere na vědomí informaci o návrhu smlouvy o spolupráci s centrálgrupem a pověřuje radu, a věřuje dalším hlasováním zastupitelstva městské části o této smlouvě za A. Doplňuje informaci o předpokládané kapacitě a velikosti nově vybudované silnice, za B zajistila posouzení dopadu orgánů životního prostředí, za C případné kladné posouzení dopadu na životní prostředí zajistila, aby do smlouvy o spolupráci byl zakomponován závazek investora s komunikací vybudovat adekvátní kompenzační prvky zajišťující minimalizaci dopadu stavby na relaxační charakter lokality odlučněním částečné zahloubení a za D projednat v dopravním výboru a výboru pro životní prostředí. Děkuji. Po zazvonění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 1, 21 se zdrželo, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom tedy hlasovali o původně navrženém usnesení s tím, že tak, jak říkal pan magister Prošek, vyškrtnáváme ze smlouvu bod 3.3 a doplnili bychom pro pregnantnější úpravu smlouvy bod 4.5. Smluvní strany se zavazují, že poté, co bude vypracována projektová dokumentace ke stavebnímu řízení stavby komunikace, respektive tedy před zahájením stavebního řízení, upraví bližší podmínky a podrobnosti realizace tohoto článku samostatnou smlouvou. Takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, proti nikdo, zdrželo se 9, bylo přijato, děkuji. Bodem číslo 9 je vyslovení souhlasu se vznikem pracovněprávního vztahu mezi městskou částí Praha 13 a členy zastupitelstva městské části Praha 13
kostce se jedná o to, aby ti, kteří zastupitelé, členové zastupitelstva městské části a budou pracovat ve volebních komisích, aby s nimi mohla být uzavřená dohoda o vykonání práce, aby mohli pobírat částku hodinovou sazbu, tak jak je běžné. Otevírám k tomuto bodu rozpravu, končím k tomuto bodu rozpravu, budeme hlasovat po zazní. Ano, tak mám přihlášeného pana zastupitele Koudelku. Ano, takže ještě máte slovo. Já bych se v tomhle bodu chtěl ohlásit možný střet zájmu, protože se pravděpodobně do těch komisí volebních, o kterých je tam řeč, budu hlásit. Zastupitel Kopecký. Já jsem na tom stejně, opatrně půjdu se asi do komise, takže asi možný střed zájmu. Děkuji. Já jsem u toho totiž, ale nevím, jestli se budu hlásit, nebo nebudu hlásit. Co já budu dělat? Jestli jsme všichni ve středu zájmu. No, dobře, děkuji. Pan zastupitel Zelení. Já se asi teda úplně nebudu, dámy a pánové, já bych chtěl jenom poprosit, aby si pan kolega Hucula nastudoval rozdíl mezi čepicí a rouškou. Čepice opravdu není povinná rouška, ano, děkuji. Tak, po zaznění zvukového signálu, tedy po tom, co ohlasili zmínění střed zájmu, budeme hlasovat o bodu číslo 9, kdo je proti, kdo se zdržel. Tak, děkuji. Bod 28 pro, nikdo proti, zdrželi se 2. Pod číslo 10 pro nebytové jednotky, včetně spoluvlastnických podílů, respektive kočárkárna, jedna, která byla nabídnuta v souladu s usnesením zastupitelstva. Máme zde přihlášeného, vyhrál to provozovnu za 400 tisíc. Otevírám rozpravu, pan zastupitel Hrdlička. Díky, rychlý dotaz, možná jsem špatně hledal, možná ne. Mám pocit, že dřív bylo součástí takovýchhle tisků seznam všech jmen, kteří podali tu nabídku. Teď je tam vlastně jen to jméno toho výherce, ale jestli je nějaký důvod, proč? Předpokládám, že byl jeden, může nám někdo kývnout paní, jestli to tak je. Byly 4 nabídky. Takže slyším, že vždycky byl jenom vítěz. Já se tohle nevybavuji, tohle nerozsoudím, já fakt nevím, jestli se dávali jenom vítěz, nebo jestli se dávali všechny nabídky. Nevím, podíváme se na to, když tak fakt nevím. Děkuju, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 11. To jsou výkupy pozemků zastavěnými stavbami a komunikacemi majetku městské části. V zásadě je to materiál, který sem postupně přichází, minulý byl tuším také. Jsou to důvodové zprávy, je zmíněno, dostali jsme finanční prostředky v roce 2018 na výkupy pod komunikacemi a stavbami. Poté jsem ještě žádal, protože oslovili jsme všechny vlastníky, které jsme mohli oslovit, zda mají zájem prodat, s tím, že v té první vlně se nám jich mnoho nepřihlásilo, tak jsem se dostázal hlavního města, zda to můžeme rozšířit i o pozemky, které tvoří zelený v parcích a centrální parku a podobně. Čili o to je to dneska rozšířeno, jedná se, pardon, o pozemky zastavených komunikacemi v této fázi, zastavených stavbami, to je zejména škola mládí Lasáková, a objekty a velké části pozemků v Panské zahradě a v centrálním parku. Takže takto je zde předložen ten materiál. Předpokládám, že probíhají pak ještě další jednání. Budeme se snažit a snažíme se jedna s dalšími, abychom ne neúčelně vyčerpali ty prostředky, které my na to máme, ale naopak, abychom získali ten majetek, který je pro nás důležitý, a to zejména právě v zelení a v parcích z hlediska údržby a podobně. Pan zastupitel Hrdlička.
Díky. Jenom doplním, tak jak asi z těch materiálů jste pochopili, že se jedná vlastně o relativně velký kus pozemku v Panské zahradě, 17 000 m2, za nějakou částku 34 milionů. Mně to přijde jako super, tohle je podle mě jako zrovna ten správný pozemek, který jako je strategický, jako mít ho vykoupit ve svém vlastnictví, i proto, aby tam do budoucna prostě nedošlo k zahodnocení té zeleně. Jenom jsem se chtěl fakt zeptat dotaz. Já jsem pochopil, že teda obeslali jsme všechny, vy jste říkal, že ta reakce není úplně jako kdo ví jaká, ale když my si teď vyčerpáme, protože ono se to pohybuje někdy kolem půlky těch peněz všech, na nákup tohle pozemku, jsou tam teď jako v pořadí vlastně jako nějaký jiný, nebo jako probíhá nějaká rozvaha nad tím, když už ty peníze vlastně jako budou docházet jako co dřív, co později. Je tam nějaká prioritizace, nebo je to jako first come, first serve, prostě kdo co první pošle zpátky, tak to prodávám. Napadlo mě to jenom v souvislosti s tím, že fakt přijímám o půlku těch peněz a už tam něco jsme vydali, už tam tam moc nezbude, tak jestli je to fakt jako ta nejlepší investice a není tam nikde něco jiného. Oslovujeme všechny, kteří splňují to, že je to pod komunikacemi nebo v těch pracích a podobně. Ne každý se ozve. Ne každý, kdo se ozve, má představit, kdy my vycházíme ze znaleckých posudků, cenové mapy, takže někde jsou ty cenové požadavky úplně nad rámec něčeho, co bychom mohli. Čili není to tak, že bychom tady měli frontu úplně. Jako, jo? Jednáme i s lidmi, kteří mají v centrálním parku některé pozemky, ale zejména původní vlastníci, kteří mají představy, ale jako stavebního pozemku, tam my prostě nemůžeme mít, kdybychom se postavili na hlavu. A potom třeba jednáme i s firmami, které to od původních vlastníků překoupily, ale překoupily to za peníze, kterými nikdy dát nemůžeme. Jo? Čistě spekulativně to koupili a myslí, že prostě změní územní plán nebo něco. Takže tato jednání probíhají, ale rozhodně teda frontu tady nemáme, ale bude rozhodně dobré, když se podaří co nejvíc těch finančních prostředků vyčerpat, ale neděláme to tak, že za neúčelný nesmysly, ale priorita je skutečně zeleně, zejména park. Taktéž jsme vstupovali do jednání s majiteli pozemku, kteří vlastní propojení dolní části centrálního parku směrem k Rokopárku, ale vzhledem k tomu tam je prostě ta jednání jsou složitá v tom, že spoustu dědiců, do toho přijde jedna o tu umrtí, jako jo, kde není vyřešený dědictví a jste natažený ne o měsíce, ale o roky. Jo. A tam třeba zrovna je jeden ten strategický pozemek s tím propojením centrálního parku a dolní části směrem do Prokopáku, který určitě by pro nás a pro městskou část by hlavně byl velmi zajímavý, ale léta se to nedá říct. Jo, takže takhle. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, já děkuji. 12. technické zhodnocení nemovitého majetku budov a nové stavby v areále škol, jsou ty přístavby ve školách, dostavby a vlastně uvedení do účetnictví městské části. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, zazvoním zvukový signál, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti, jeden se zdržel, děkuji. 13. zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části. Máte tam ta jednotlivé úkoly s tím, že procházelo kontrolním výborem, otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. V tuto chvíli otevírám bod dotazy a interpelace, jinak jak jsem říkal, na stole před sebou máte to, co se dělo v souvislosti s covidem a to bylo asi to nejvíc, co nás pochopili minulých měsících zatěžovalo. Takže pan zastupitel Rian.
Děkuji za slovo. Já vám jsem dostal jeden dotaz od paní, která tuším oslovila i vás, pane starosto, ale nedozvěděl jsem se, jak to vlastně dopadlo, nebo jestli jste nějak odpovídal, tak se zeptám ještě tady. Ten její dotaz se týkal sekání trávy na pozemku do vlastnictví SVJ v ulici mezi školami, který byl sekáním nějaké firmy, které si nejeli významně poškozen a posekat až na hlínu. Samozřejmě, že je jasné, že městská část nemůže přímo ovlivnit nějaké sekání nějakého konkrétního pozemku u SVJčka. Ten dotaz i té paní mířil spíš k tomu, jestli neexistuje možnost vydat například z úrovně městské části nějaké doporučení, které by se týkalo třeba například minimální výšky seče. A myslím, že jakoby takové doporučení by potom našlo uplatnění zejména pro pozemky, které spravuje přímo městská část. A vzhledem k té vlastně měnící se náladě občanů dnes, kdy se více zajímají o citlivější péči o zelení nebo omezení sekání, tak že by to bylo veřejnosti kvitováno poměrně příznivě a mohlo by to v důsledku pomoci nepřímo i té paní, která by měla argument například ve stylu vidíte, i Praha 13 už to dělá takhle a mohla by tím argumentovat při komunikaci s tím SVJčkem. Když už jí tedy nepomohl odkaz na metodické doporučení magistrátu, ale možná, že by jako Praha 13 tomhle tomu byla blížší a měla v tom nějakou větší autoritu, nevím. Každopádně ten můj dotaz by možná tedy směřoval na odbor životního prostředí, jestli nezvažují nějaké vlastní metodické doporučení seči trávy. Děkuji. Rovnou odpovím, nezvažujeme, protože právě protože děláme to podle doporučení, metodického doporučení hlavního města, tak si myslím, že by bylo nadbytečné to nějakým způsobem ještě suplovat nebo dublovat. Možná bychom mohli jednotlivá bytová družstva oslovit s tím metodickým doporučením hlavního města nebo vyvěsit na naše webové stránky. Nicméně, za prvý, buďme realisti, primárně u těch věcí týkajících se bytových družstev by se měli domluvit ty lidi v tom baráku, jo, na těch pozemcích, což samozřejmě respektuji, že ne vždy jde, protože každý má trošku jinou představu, jak o sekání, tak o všem možném, takže co člověk to názor. Takže my to můžeme dát skutečně maximálně jako doporučení, ale z hlediska obce je obcí hlavní město Praha a to skutečně to doporučení vydalo. My se snažíme ho nějakým způsobem respektovat, ne vždycky se to daří. Nechci, aby to vypadalo, že se z toho děláme jako legraci, ale ti, kteří ty seče vykonávají, to fakt nejsou Einsteini. Jo. Takže nastavení někdy té sekačky a podobně, to jako někdy zůstává rozum stát skutečně. Na druhou stranu, zase, co člověk to názor, když bylo před těmi několika týdny nebo možná měsíci velké sucho v době toho koronaviru, tak skutečně situace vypadala trošku jinak, než zase vypadá teď. Zase nezlehčuji to, ale dostávám z jedné strany celou řadu stížností, že není posekáno, a z druhé strany spoustu stížností, že je posekáno a že případně je posekáno několikrát. Nevylučuji, že se to může stát zejména na pozemcích, které mají duplicitní vlastnictví, případně tam vykonává seč z jedné strany městská část, z druhé strany TSK a část tam zasahuje třeba soukromý vlastník, mimo jiné, tady jsme to viděli zrovna tu panskou zahradu s tím soukromým vlastníkem pozemku, poměrně rozsáhlé pozemky. Na jedné straně je zde velká skupina lidí, kteří mají malé děti a jsou to třeba alergici, takže ti by nejradši, aby to bylo všechno vybetonované, když to řeknu úplně jednoduše. Z druhé strany je samozřejmě velká skupina lidí, kteří zcela oprávněně říkají v souvislosti s oteplováním a vodou a podobně, že by měly zůstat ty traviny vyšší. Takže zejména v okolí dětských hřiště, tam se seká častěji, typovým za městskou část. Někde se snažíme nechávat to o něco delší, jak jste si minulý všimli v minulosti, kde jsme nechávali v rámci toho pilotního projektu spásat trávu ovcemi. Takže vždycky to záleží prostě případ od případu a zase je to prostě, a vždycky bylo poměrně složitá věc, ale vylučuji na druhou stranu, že by ty firmy nějak jako chtěly sekat nadbytečně moc, to by si, oni by nejradši nesekali a fakturovali, že jo, to je přeci logický.
Takže, že by sami dobrovolně čtyřikrát za sebou někde posekali a neměli k tomu buď příkaz, nebo to, to je buď hloupost těch konkrétních lidí, anebo je tam, že tam najedou TSK, z druhé strany tam najede prostě soukromeník a pak městská část. Takže ano, nevylučuji, že jsou takové případy, ale snažíme se to nějakým způsobem důsledně monitorovat, ale říkám, nevylučuju, že jsou excesy. Pan zastupitel Riant technicky. Já jenom zareaguju, já rozumím těm vašim argumentům a vlastně chápu, že prostě tohletom najít kompromis je složité a prostě téměř nemožné, ale přesto jenom bych chtěl tady doplnit, že existují případy, kdy vlastně ta nadstavba toho metodického doporučení se ještě třeba podařila, vyplatila, jako je na Praze 12, kde mají nějakou určitou kategorizaci těch pozemků, kterým individuálně přistupují, ale přiznám se, že nemám přehled prostě o všech pozemcích městské části v Praze 13 a jak se k ním konkrétně přistupuje, tak jen říkám, že vlastně ta možnost té nastavby vždycky nějaká existuje a snaha dělat s tím víc vždycky nějaká existuje, ale nemám teď tady konkrétní recept, tak jsem to chtěl doplnit, že příklad z Prahy 12 je třeba docela dobrý. Díky. Požádal pan vedoucí odboru životního prostředí, aby se na to podívala, jestli bychom něco, nebo jestli chce odpovědět technicky, teďko na mikrofon k tomuto bodu bych to požádal. Dobrý den, já bych jenom chtěla upřesnit, že v loňském roce, kdy byla opravdu kalamita sucha v květnu, tak jsme třeba druhou seč postavili až na začátek června. V současné době díky tomu, jak prší, tak už jsme situaci, že bychom potřebovali si tak potřetí. Přitom bohužel kvůli počasí nemáme rozloučenou v některých lokalitách druhou seč, protože tam teď neumožnilo vyjet ven. Současně už v loňském roce, když přišlo doporučení z magistrátu, tak jsme na velké stránky umístili informaci o tom, jakým způsobem postupuje městská část a proč se musí například udělat minimálně 4 seče kvůli jako hygienickým podmínkám, co se týče klíšťátcích experimentů a podobně. Takže tahle informace na webu je už od loňska a i loni vyšel velký článek ve Skopu. Děkuji za doplnění. Dále pan zastupitel Hrdlička. Děkuji. Já jsem se chtěl vrátit k jedné pro mě trošku jako smutné situaci, kdy vlastně já jsem posílal někdy 2 měsíce zpátky, ano, bylo to v době korony, dotaz přes 106 na návštěvnost webových stránek městské části Praha 13. Možná řeknu i ten důvod proč, jo, tak jak se tady handrikujeme měsíce o tom, jestli nám jako budete tisknout články nebo nebudete, my si myslíme, že na to máme dle tiskového zákona nárok, vy si myslíte, že možná ne tak úplně. Každopádně tím, že vlastně části, možná skoro celé ty články, které dáváte na ten web, tak mě vlastně jako zajímalo, kolik lidí ho tam navštěvuje, protože tištěné periodikum samozřejmě dosah jako super, to elektronické otázka. Jo. A teď já jsem vlastně jako položil jednoduchý dotaz, dal jsem tam nějakých 5-6 stránek a ptal jsem se, jaká je jejich návštěvnost. No a vlastně jako já jsem se potom, když jsem jako zastupitel dostal zápis z jednání krizového štábu. Já tady budu citovat, teda krizový štáb městské části Praha 13 se zabýval žádostí zastupitele za klub Pirátů do zákona 106 o svobodném přístupu k informacím platném znění, která byla zaslána na úřad městské části Praha 13 a konstatuje, že podnět lze v souvislosti s nouzovým stavem vyhlášený vládou České republiky v zásadě hodnotit jako pokus o narušení chodu úřadu městské části Praha 13, který funguje na základě krizových opatření. Krizový štáb městské části Praha 13 to jednání považuje v souvislosti s nutností zajistit základní funkce servisu pro občany v nouzovém stavu za krajně neetické. Prosím vás, já nemám detail toho, nemohu mít, jak fungoval nebo nefungoval úřad. Řeknu svůj pohled. Chtěl jsem mu říct, že na zasedání krizového štábu tuhle možnost se nedal. Posílám relativně elementární dotaz na návštěvnost webových stránek. A čekal bych, že je to záležitost několika minut, desítek minut ještě. Ale dobrý, může se stát, že naše IT systémy to pro tyhle stránky neumí, což jsem pochopil. Ale to je jedno. Ta podstata věci, v čem já vás interpeluju, pro boha pane starosto, nebo kdokoliv z vás, nemůžete si vednout telefon, zavolat mi a projednat to se mnou, zeptat se mě, říct mi, že prostě, hele, to nejde, úřad to neposkytne a obvinit mě před všemi zastupiteli zápisu krizového štábu, že se pokouším narušit chod úřadu? Fakt si to myslíte, že se pokouším narušit chod úřadu?
Já mám ještě informaci poslední, že vlastně pan Zeman v této věci, myslím, že to byl pan Zeman, kontaktoval tady kolegu Krejčího a vlastně jakoby ptával se, co zatím je. Jako nehledejte, jako, ten to odkázal, ať zavolá mě, ale nehledejte zatím jako žádný záhadný věci. A jestli prostě se vám něco nezdá, tak jako zvedněte telefon, zavolejte mi a říkáme si to. Rozhodně jsem se nepokoušel narušit od úřadu a byl bych naprosto OK s tím, kdybyste mi v tu chvíli řekli, hele, nemůžem, ten úředník tady prostě není. No, vyhnem to za 3 měsíce. OK, teď se nezbořím. Díky. Já bych nechal reagovat pana místostarostu Zemana. Já děkuji. No, já se přiznám k tomu, že jsem se tím, myslím, dodatečně už nechtěl ani nějak zabývat, že jste to tady zvedl. V principu, já teď mluvím jako člen toho krizového štábu, na kterém toto zaznělo. Začalo to tím, že tady bylo při minulém zasedání zastupitelstva, to zastupitelstvo účelově je záměrně prodlužováno, přestože všichni věděli o tom, že to riziko tady je, že to riziko je pro starší zastupitele. To už se vnímá jako veskrze negativní signál ve smyslu toho, že prostě tady se jde přes mrtvoly ze strany některých kolegů zastupitelů. Já to tak vnímám dlouhodobě, já pozici některých tady kolegů zastupitelstva skutečně vnímám jako pozici bojovou ve smyslu toho, že prostě jdeme do hrdel a statků, já jsem ochoten a schopen to přijmout. Historicky jsem podobným způsobem soupeřil a bojoval s minulou politickou garnituru, mám na mysli před listopadovou, takže mě je problém s boje s ultralevicí a s fanatismem vůbec nečiní problém. Já jsem na něj připraven. Čili tento první prvotní signál se pouze a následně potvrzoval ve všech dalších úkonek a ve všech dalších konáních některých kolegů, neříkám všech, dokonce ani ne všech z jednoho politického klubu, prostě jsou jednotlivci, samozřejmě, že to je průřezem politických stran, jsou jednotlivci, kteří mají aspoň elementární povědomí sociální, mají aspoň elementární povědomí o tom, které věci jsou tak říkají z chucpe, které věci se prostě dělají a nedělají. Proto jsem třeba kontaktoval pana kolegu zastupitele Krejčího, protože jsem měl pocit, že ten člověk si se nějakým způsobem dá hovořit. Ptal jsem se, proč pro boha někdo dokáže udělat takovou zrůdnost, že v době, kdy je směnování úředníků, kdy ty lidi všichni dělají proto, aby se ty lidi nepotkali, tak úplně zbytečným dotazem, který se dá odpovědět kdykoliv a v zásadě za to nic neovlivní a na věci samé a na podstatě věci to absolutně nic nezmění, tak v zásadě za to ohrozí ten systém v tom smyslu, že ty lidi prostě, ano, nemusíte jim povědomit o tom, jak se zprocesovává taková věc. Samozřejmě, že to není tak, že si to najde někdo někde na webu. To je prostě o tom, že do toho musí mluvit ten, kdo je za to odpovědný, musí se k tomu vyjádřit právní. V zásadě za to, já osobně myslím, že mluvím za širší vedení, žijeme s pocitem toho, že každá věta, každá věc, kterou uděláme, může být a bude zejména zneužita a použita proti nám. To znamená, každý, byť sebe nevinnější dotaz, je pohobitelně procesován poměrně pregnantně tak, aby všechno, co uvedeme, co napíšeme, řekneme, zavoláme, aby bylo jaksi 100%, abychom těch chyb udělali co nejméně. Neříkám, že neděláme, protože ono v momenty, kdy neustále čelíte atakům, účelovým provokacím a tak dále, tak samozřejmě, že tu chybu asi by udělal každý z nás. Čili tohle, co jsme skutečně považili za velmi, velmi jaksi, řekněme, nadbytečné, zbytečné, hloupé, ohrožující, ale ne nás, zejména ty úředníky. Pravděpodobně nikdo z vás si nemůže představit, co se na úřadě dělo. Tady se o sobotách, o nedělích dobrovolníci, protože nikomu jsme to nemohli nařídit, tak tady dobrovolníci stáčeli rých po garážích. V moment, kdy se magistrát hlavního města Prahy vykašlal na všechno a pan primátor nedělí lepší, než ten malý náměstí, který stojí pod tím názvem Podkaštany, stojí 250 let nebo od doby, kdy tam vznikla první vila, tak se cítili všichni politicky potřebu politicky viditelňovat na hloupostech. To já samozřejmě tvrdím, že není o věci trošku vyprovokovat ruskou garnituru, ale dělat to v době, když jde lidem od zdraví a od životy, tak to mě přijde teda opravdu, jak už jsem říkal, jednou to slovo nechci to nadužívat a použiju po druhé chucpe. To tež s nějakým koněvem a podobné věci. Prostě tohle můžu udělat jenom hlupák v rámci mimořádného stavu, nebo teda krizového stavu nebo stavu nouze. Čili skutečně my jsme to vnímali do jisté míry exaltovaně a vnímali jsme to v kontextu toho všeho vašeho konání. To není přesně o tom, že tady byl jeden případ toho, že
jste se třeba spletla, nedošla vám závažná situace, nebo vám nedošlo toho, co se tady v této chvíli jedná. To bych celkem pochopil, ale ono se to propisuje v kontextu toho, jak se tady vzájemně chováme k sobě, řekněme, do nějakého roka půl. A já vám říkám za sebe to, co můžu jenom zopakovat, co jsem říkal na začátku. Já jsem ochoten ten boj přijmout a já jsem ho za sebe přijel. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Hrnečka technicky, pak technicky pan zastupitel Kolář. Pane Zemane, jsem rád jako za ta upřímná slova, pokusím se jako oplatit stejnou mincí. Vy jste tady zmiňoval jako dohrdel statku, fanatismus. Věřte mi, že jako mě, myslím si, že mluvím i za ostatní kolegy, že nás jako netěší jako ten režim spolupráce, který tady funguje. Ale byl jsem to já, kdo po volbách prostě přišel s otevřeným, a řeknu to tak, s otevřeným srdcem, s nataženou rukou, pojďme spolupracovat, aby se tady nestalo to, co tady v tom předchozím vlastně období fungovalo. To, že to potom jako nebylo reflektováno z vaší strany, tak jsme si, jo, to prostě jako není naše vina, jo, že to takhle dopadlo. My tady buď teď můžeme prostě sedět, mlčet a všechno odhlasovat a k něčemu se nevyjadřovat, aby jsme prostě tady ty zasedání neprodlužovali, i když samozřejmě víme, že to tak jako stejně jako dopadne, anebo prostě můžeme řešit ty věci tak, jak jsme je řešili ve výborech a tedy. Ale to je jedno, jako já rozhodně to neberu tak, že tady bojujeme do hrdel a statků a vlastně hodně těch věcí, řekl bych naprosto většinu, které tady otvíráme, i když to tak jako nemusí vypadat, fakt otvíráme, protože jsme přesvědčeni o nich, že mají být řešeny. Neotvíráme je s cílem, abychom vás na tom někoho točili nebo nachytali. Jo? Ale já naprosto chápu to, co vlastně vy jako upřímně říkáte, a já to vidím stejně. Po téhle situaci s tím osočením, s narušením chodu úřadu, já jsem psal panu starostovi soukromý dopis, možná ani jako nevědí kolegové zastupitelského klubu, kde jsem vám vlastně víceméně ten svůj osobní pohled shrnul a vyslovil jsem lítost nad tím, že ta situace je taková, jaká je, a že to nevnímám jako moji vinu, že jsme se do ní dostali. Ale naprosto rozumím tomu, že vy vidíte za našimi otázkami a našimi kroky možná nějakou záhodnost a myslím si, že to je možná do jisté míry obou strany. Ale chtěl bych jenom říct k této konkrétní věci. Můj záměr rozhodně nebyl narušit chod úřadu. Dobře říkáte, že já nevím, co je zatím za nějaké procesní věci. Představoval bych si, že ten úřad do nějaké míry fungoval na home office, ale možná to není možné, možná je to lehká představa, možná to městnanci k tomu prostě jako nemají techniku a ten úřad fakt byl vypnutý a fakt by to znamenalo, že tady někdo bude muset jít do té práce a vystavovat se riziku. To bych samozřejmě nechtěl. Jo. Ale to je to, proč prostě říkám, zavolejte telefon, zavolejte mi, normálně se prostě domluvíme. A poslední bod, co se týče toho záměrného prodlužování zastupitelstva, mě tady na to ráno upozorněné někdo z kolegů, že bez stopu, který jsem ještě nečetl celý, nějaké takové vaše vyjádření je. Pro Boha, jako my jsme tady řešili rozpočet. Jo. My nemáme možnost se k tomu vyjádřit ve výborech, nemáme možnost a není úplně jako efektivní si tady potom prostě jako dopisovat. My jedinou možnost, kde my ty věci můžeme projednat k tomu rozpočtu, je opravdu ta platforma toho zastupitelstva. To znamená v okamžiku, kdyby tady někdo jako v kuláru říká, hele, ty jako už to jako neprodlužujte tohleto, protože mám probovat, to je zastupitelstvo, na kterém se schvaluje rozpočet. My tady tvoříme třetinu zastupitelů a potřebujeme ty informace, jiným způsobem nedostaneme. Prosím vás, zase, není zatím žádný cíl vás tady držet co nejdýl, abyste se nakazili. Jo, to není zájem nikoho z nás. Takže rozhodně za sebe říkám, nikdo z nás tady nešel na poslední zastupitelstvo, ani na to dnešní, s tím, že bych chtěl ho záměrně prodlužovat, trolit a dělat to další. Ptáme se na ty věci, protože si myslíme, že by měly být řečený. A jestli vám to přijde, že to tak není, tak chápu, ale díky. Ne, děkuji. Já tady se neshodnu s kolegou Zemanem, nebo možná to bylo špatně řečeno, já jsem byl si pro vodu. Je to vaše právo a samozřejmě vůbec bych to jako jak bude dlouhé zastupitelstvo nebude. Prostě je od toho, aby byly kladeny a odpovězeny dotazy, pokud je člověk schopen to odpovědět. Takže to v žádném případě nespochybňuji. Řádně přihlášen pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl ještě vrátit jednou k té Seči, protože podle zkušeností občanů to vypadá, že sice plán je jedna věc, já jsem se dočetl na 16.13, že odbor životního prostředí bylo důležitý, že se má asi 4x až 5x do roka maximálně, s tím ale, že
když jsem taky mluvil, pane starosto, o těch excesech a já bych doufal, že opravdu to budou nějaké ojedinělé případy. Bohužel se na nás obrací občané s tím, že to není jenom ojedinělé, co se týče místa a ani nějakých pravidelných sečí. A jak jsem o tom mluvil, jsou místa, kde opravdu se seká příliš často, a jsou zase místa, kde se neseká vůbec. Já nejsem žádný fanoušek kontrol, dozoru tak, ale jestli by teda nemělo se nějak dohlížet na to, jakým způsobem se teda kde seká, protože jestli na jedno místo se během jednoho měsíce vyjede čtyřikrát a hlava nehlava, jestli tady mluvil o těch Einsteinech, já nechci nikoho jako urážet, ale jestli opravdu tam někdo přijede, vidí, že to je posekaný a jde se to znova, tak to úplně není v pořádku. Já tady můžu tady citovat pár zpráv, které jsem obdržel. Broušová naproti DDM v průběhu tří týdnů v dubnu na to též místo byly čtyřikrát. Jiný občan, Broušová v městní rondel letos již třikrát. Opět Broušová jiný občan, ve Vnitroboku Broušová teď v černu se sekl minulý týden, ve čtvrtek 4.6. a dnes 9.6. opět. Dávní maximálně tak 3 cm. Park Ruženy, nevím přesně místo, seká se snad každý týden. Na druhé straně jsou tady lidé, kteří se stěžují. Okolí Panelá ulice Blenzová se seká, až když přes to pomalu není vidět. Úplně zarostlá panská zahrada, předpokládám, tato foto bylo z části, které patří městské části. U nás před domem je zarostlá tráva, jak už tady zaznělo, plná psích exkrementů a tak dále. U nás už ani není vidět, jak to vysoko roste. Tak bych se chtěl zeptat, jestli na místě teda se k tomu nějak postavit čelem a nejenom konstatovat, že jsme vlastně zajedno s magistrátním doporučením, jak se to má sekat. No, takže tak. Děkuji, já taky nerozporuji to, co říkáte, ale za první kontroly děláme a chodí na pozemky, které jsou v majetku a nasmluvané městskou částí. Bohužel městská část, na rozdíl od centrálních městských částí, které tam nemají tolik trávy, ale hlavně mají ty pozemky v majetku, nebyly součástí restitucí a podobně, tak tady máme roztříštěná ta vlastnictví. My jako městská část, kde objednáváme a máme smlouvy na ty pozemky, tak tam je těch 4 až 5 sečí, ale pak je TSK, které má zase majetku nebo spravuje pozemky hlavního města. A pak jsou ty pozemky soukromé. A je logické, že člověk nevidí a nerozlišuje, jestli ten pozemek je Franty nebo Pepi, jo, ale jestli je nebo není posekaný. A teď nehodnotím rozdílnost názoru o tom, jestli se má sekat nebo ne, to vůbec nehodnotím. Spíš tohle. Já bych spíš potřeboval znát eventuálně konkrétní pozemky, protože když přijde opravdu stížnost mě nebo na okolí životního prostředí, víme fotku konkrétní pozemek, umíme to řešit. Řešení není jenom odpověď, samozřejmě, ale umíme si vyhledat, který pozemek to je a jak to je. Nedomnívám se to, jako že by bylo někde na fakt nějaký drobný excesy někde čtyřikrát sekáno, to by ty lidi byli sami proti sobě, nebo ty firmy byly sami proti sobě, pokud to tam neseká nějaký aktivní člověk přímo ze společenství vlastníků sekačkou, to fakt nevím. A pak jsou zase z místa, kde může být, ale potřeba bychom eventuálně vidět konkrétní pozemky, kde to je, protože když to přečtete si na Facebooku, tak samozřejmě já tomu rozumím, ale nemá to tu vypovídací hodnotu, jako když pak víme, kde to eventuálně je, máme aplikaci, kde se dá vyfotit a poslat přímo městské části. Tohle to se snažíme, protože věřte, že neděláme schválně, že by někde jsme měli radost z toho, že je to prostředí někde nějaký špatný, nebo že je přerostlá tráva, nebo naopak, že někde je sekáno. Někde je sekáno příliš moc, takže tam bych spíš potřeboval konkrétně a i s odborem životního prostředí tohle z toho proberu. Ještě se hlásí technicky pan zastupitel Kolář. Děkuji, já souhlasím a rozumím tomu, že pravděpodobně budou ty problémové pozemky, kde právě nebude to firma objednaná městem, kdo to tam zdrtí čtyřikrát za sebou, ale pravděpodobně to budou například 4 různé subjekty. Proto by mě právě zajímalo, jestli by nestalo za to si dát tu práci minimálně vytipovat ty potenciálně problémové pozemky a zkusit to nějakým způsobem koordinovat. Samozřejmě jako, to je nenulová práce, neříkám, jako, že zítra to bude hotový, ale
jako spolíhat se na to, že občan, který tam vidí, že mu to tam po čtvrtý sekají, tak nahlásí přesně číslo pozemku, čas, zaeviduje to, vyfotí a tak dále. Mně přijde jako šílený, že myslím si, že o to bychom tady měli být my jako radnice, která se to bude snažit celý koordinovat. Myslel třeba číslo pozemku, ale samozřejmě je to před domem, před mým domem v Belušce XY, jako, jo, takže takhle jsem to píš samozřejmě vystal. Ale když tak potom nechám zareagovat písemně vedoucí okolo životního prostředí, jak přesně probíhají ty kontroly z hlediska toho, co je posekáno a zaplaceno. Pak je přihlášen pan zastupitel Mucala. Tady co nějaké řeči o zákopové válce, já jsem teda opravdu překvapen. No, takže myslel jsem, že budu poslední slovo, za mnou bude ještě vaše Karlička, takže nebudu. Nicméně byl bych rád, kdyby tento můj dotaz byl uveden v zápise a aby odpověď na něj byla jaksi akurátní a buď to teď ústně nebo pak písemně, to mě je jedno. Já pak dám i takhle tady písemný vyjádření. Jak konkrétně, vy pane starosto, sdělení číselně vyjádřené návštěvnosti webu městské části mohlo destabilizovat chod úřadu? Vyjmenujte prosím jednotlivé procesy, které by se mohly zhroutit. Bude odpovězeno písemně. Pan zastupitel Hrdlička. Díky, já jsem měl pár dotazů k tomu covidu, i proto jsme ho navrhovali jako bod programu. Nechci zbytečně prodlužovat, to znamená, stačí asi, když pokud nebudete chtít, na ně odpovíte písemně. Možná budu i radši, aspoň bude čas jako nad tím zamyslet, rekapitulovat to. Mě vlastně jako zajímalo, jak vy ze svého pohledu, vy jako radní, vlastně hodnotíte tak, jak proběh ten covid. Já jsem samozřejmě viděl ve stopu, jako že jsme byli o krok napřed a že to vlastně jako bylo všechno fajn, ale samozřejmě jako vždycky je jako co zlepšovat nebo kde co udělat jinak. Takže moje tři dotazy, které já jsem tam vlastně v té interpretaci dal, jsou k tomu, jakým způsobem vlastně, co jsme se jako naučili v rámci toho covidu, ať už ve fungování samosprávy, nevím, co se bude dít třeba dál, když bude druhá vlna, budeme zasedat online, máme tady ty technické prostředky, úřad, jak to funguje. Dokážu si představit, že spousta věcí, jak byli všichni do toho vržení, se nějakým způsobem nuceně musela posunout zlepšit. Tak můj dotaz vlastně jako na to, co jsme si z toho odnesli my jako radní, jako samospráva i případně úřad. Druhý dotaz se týkal nějaké materiální, řekněme i procesní připravenosti na případnou druhou vlnu. Jo, tak víme, že nebyly dezinfekční prostředky, víme, že nebyly rukavice, situace byla všude stejná, tak jestli v tomhle případě se nějakým způsobem ať už úřad nebo vlastně samospráva pro občany připravila. A třetí dotaz, přiznám se, zapomněl možná, vy ho tam vidíte, pane starosto, když tak si vzpomenu, že tam vlastně ano, je to dopad na rozpočet. Jestli očekáváme, že, nebo kde, když už víme, tak kde my očekáváme největší dopad vlastně té pandemie na rozpočet v letošním roce. Děkuji za ty dotazy, takže také když bude konkrétně odpovězeno písemně. Pak tady mám dva písemné dotazy od paní zastupitelky Drhové, tam také bude odpovězeno na ty konkrétní dotazy písemně. Dále se hlásí pan zastupitel Pastrňák. Tak já děkuji ještě za udělené slovo. Já bych rád jenom poprosil o to, jestli by bylo možná, abychom v příštích dalších zastupitelstvech nemuseli trávit takhle pomalu půl hodiny na takovou diskuzi, jestli by si kolegové z pirátské strany mohli požádat pana Tomislava Nevrádu, aby si zjistili, které pozemky patří městu, které pozemky patří Praze 13, které pozemky jsou soukromé, neboť to tady je rok co rok, každého půl roku, protože půl roku se budeme dohadovat o tom, kdo tady kde seká trávu, kolikrát seká trávu, jak kde seká ta trávu a proč tam seká tu trávu. A druhého půl roku se budeme dohadovat o tom, kdo tam hrabe sníh, kdo neuhrabe sníh a tohleto, takže to je daný, to je v podstatě takový kolorit, je to každý rok, je to každý, to se zkrátka jsou opakuje. Tak já si myslím, že jsou tady dost dlouho na to, že by mohli vědět, který pozemky patří Praze 13, který pozemky patří městu, proto to spravuje, a které pozemky jsou soukromé, to je všechno v podstatě, a pak si myslím, o tom bavit dál. No, já úplně
úplně tak nesouhlasím. Já myslím, že spíš to bylo měno tak i ve vztahu k občanům, že s odborem životního prostředí si sedneme nad ty problémové pozemky, protože asi není úplně úkolem zastupitele konkrétního i opozičního zastupitele zjišťovat, či jsou jaké pozemky. Tak, technicky pan zastupitel Kolář, pak řádně pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo a chtěl bych vám, pane starosto, poděkovat za to, co jste teďka řekl, protože s tím souzním. Děkuji. Děkuji, teď nevím, jestli jste mi pomohl, teda. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já bych chtěl reagovat na to, co tady tak běhlo z hlediska toho ohrožení chodu Mošadu. Pan kolega Zeman tam řekl, že tady ta dezinfekce se jaksi lahou nějakým způsobem, aby se z těch kanistrů dala do menších nádob, předpokládám, a že magistrát nic nedělal. Odkud byla ta dezinfekce? Já totiž, jestli se nepletu, tak městská část z magistrátu dostala dezinfekci, takže předpokládám, že to byla ona. Děkuji. Dostávali jsme dezinfekci z magistrátu, dostávali jsme dezinfekci od soukromých zdrojů, samozřejmě, která byla certifikována. Já nevím, já se nebudu to, jestli bylo řečeno, že magistrát nic nedělal, nicméně tam si nemyslím, že nic nedělal, ale spíš některé nadbytečné úkony typu prezentace na rušení názvu náměstí a podobně, tam asi myslíme, že byly důležitější věci a nespochybňuji, že ten název tak neměl být. Takhle si to myslím. Ale každopádně ano, dostávali jsme od hlavního města, tam v první fázi to bylo poměrně pozdě, ale budíš, zase nechci být unfair, protože bych najel na tu notu, že všechno se dělá špatně a všechno je pozdě. Tak to nebylo. Určitě pan náměstek Hlubuček z hlediska toho fungování krizového štábu fungoval naprosto perfektně. Informace jsme po nějakém rozběhu měli. Nebudu zase říkat, že rozběh byl rychlý nebo pomalý, protože sami jsme si na svojí kůži zažili, že to vůbec není jednoduchý. Můžete být připravený na povodně, můžete být připravený na vítr, ale zrovna na tohle se připravit nedalo. To nebylo úplně jednoduchý. Takže tam ta informovanost i fasování těch věcí potom samozřejmě po té, co se to podařilo získat, tak probíhaly a stále ohrožení toho chodu úřadu, nebo já nevím, jak bych to řekl, přenesme se v čase a v době, kdy tady opravdu jsme nevěděli, by bylo potřeba domov pro seniory Zity Kabátový absolutně zabezpečit, mimo jiné, chtěl bych všem poděkovat, kteří obhospodařují jak Centrum pro seniory Lukáš, tak Zitu Kabátovou. Neměli jsme jediné úmrtí, což je mimo jiné díky tomu, že opravdu tam byly nastaveny velmi tvrdý pravidla, velmi tvrdý parametry. Jak to dělat? Do toho bych chtěl poděkovat všem, kteří pomáhali se staráním se o seniory, protože část seniorů máme evidováno a jsou v nějakých kroužcích registrování nebo těch klubech, ale jsou také seniori, kteří nikde evidováni nejsou a to byla vlastně největší kámen úrazu, čímž mluvím i o tom ponaučení se, protože ne každý je evidován, ne každý má možnost internetu, byť se to zdá pochopitelné, zaplat pánu dobře fungovala televize. I proto jsme zřídili tu krizovou linku, proto i na billboardech bylo psáno zejména krizová linka i pro seniory. Také jsem zaznamenal, to mě trošku mrzelo, ale jsou takový lidi, proč se staráte o seniory a nebo nás běžní občany. A to fakt zaznívalo. Jo. To prostě je ale špatně, protože zrovna seniori byli cílová skupina, nebo tak, jak bylo vyhodnoceno, já nevím, jestli jiná skupina neřekne něco jiného. Ale v tu danou chvíli to byla nejohroženější věková skupina, sociální skupina. Proto byly potřeba o ně první se starat. Samozřejmě jsem zaznamenal, proč se nestaráte o nás maminky, samoživitelky, proč rozdáváte dezinfekci a neohlásíte to dřív, proč to vozíte a neřeknete to dopředu.
No na to odpovím zcela jednoduše. Tady bylo doporučení, aby se nezhlukovali lidi. A ve chvíli, kdy máte 400 litrů dezinfekce, ne 400, ne 40 tisíc litrů, 400 litrů dezinfekce a vyhlásíte na webových stránkách úřadu nebo na Facebooku, že se rozdává dezinfekce, tak se stane to, co se stalo třeba na Praze 11 a nechci to nijak kolegům klást za vinu, protože to nemohli vědět, že se to tam porve, že bude problém a že vlastně jdete proti všemu tomu, že se vám začnou ty lidi zhlukovat. Přenesme se v tom čase, kdy teď už si z toho trošku děláme srandu, ale my jsme opravdu nevěděli a nikdo z nás, jak dalece je ta choroba ohrožující nebo není ohrožující. Takže i toto je jeden z důvodů, proč jsme to ohlašovali ex post. Protože jsme někam přijeli s hasičem a vyhlásili jsme to do amplionu pro ty takzvaně běžné lidi, aby se vyjeli ze schodů, vzali si to a mazali jsme pryč, aby se nezhlukovali prostě v těch konkrétních místech. Takže i tohle byly věci, na které ale nebyly vůbec žádný postupy. Jo? Nemyslím tím postupy na městské části, ale i vláda na to neměla vlastně žádný postupy, jakým způsobem dělat ty distribuce. Vzpomeňte si, že jsme zaznamenali z tisku a stlače, že se budou distribuovat roušky a že přijdou každému do schránky poštou. Jo? To byla tisková zpráva nebo tisková konference vlády. Samozřejmě pak zjistili asi po pár hodinách, že ta pošta se zhroutí a že to není možné udělat. Ale ty lidi už pak neposlouchali to dementy a po týdnu volali se na úřad, jak to, že nemáme roušky ve schránce, co se jako děje. Jo? Takže některé ty informace šly proti sobě a já tím možná odpovídám. Možná odpovídám chlapsky i na to usnesení, že nebylo třeba úplně šťastný z hlediska toho krizového štábu. Protože, ale uvědomujeme si a uznávám, možná jsme mohli zavolat a to, že ve chvíli, kdy fakt jako jedete na 110% a s prominutím posledního 106 nějakýma podělanýma těma vstupama na internet nebo to a máte zrovna v tu chvíli krizový štáb a řešíte fakt úplně jiné důležité věci, tak možná přijmete i tohle usnesení, a říkám to tady férově před všema ostatníma, že to nebylo úplně šťastné, jak to usnesení, ale nebylo šťastný ani ten dotaz v čase a řekněme místě, když to tak řeknu. No. Takže to možná moje odpověď a víc vám k tomu pregnantně neodpovím, proto jako panu kolegovi Mucalovi, respektive jestli trváte na tom, já vám odepíšu, protože proto prostě. Jako. No, ale takže tím i odpovídám na to, že v zásadě snažili jsme se vytvořit si nějakou zásobu i dezinfekce, i roušek a těchto z těch věcí. Máme asi 39 000 kusů roušek, 780 kusů respirátorů FFP2, 21 000 kusů gumových rukavic, 1090 kusů ochranných bílých, 50 kusů ochranných štítů, 580 lahviček 0,2 dezinfekce a 2500 litrů dezinfekce uložený v jakoby prostýčka příhodu, protože zase nechtěli jsme se přezásobit. Ono to máte, jo, jeden vám řekne, že přijde korona, druhý vám řekne, že nepřijde. Teďko nafasujete dezinfekci, která jako asi 50 000 litrů tady toho někdy mít uskladněno, taky není úplně optimální z hlediska požární bezpečnosti a podobně, protože tam to na to navazuje, čili takhle jsme nějak vybavení a snad i připravení. Teď budeme v rámci krizového štábu projednávat to i z toho poučení, jakým způsobem by příště mohla probíhat eventuální distribuce. Říkám, já nevím, jestli bylo ideální, že jsme to vyhlašovali ex post, protože řadu lidí štvalo, ježišmarja, já jsem to nevěděl, nemohl jsem si přijít, jo. Jestli by nebylo lepší x výdejních míst, to jsme taky zvažovali, ale my jsme to chtěli dělat na všech základních a mateřských školách, ale vy tam v tu chvíli musíte mít i učitelky a učitele, kterým se do toho ale dvakrát nechce. Oni jako nejsou za to placení, když to tak řeknu, protože v té hysterii vám ta učitelka zcela oprávněně řekne, no počkejte, já jsem učitelka v mateřské škole a nebudu tady tisíce lidem vydávat roušky, abych ohrozila sebe a celou svou rodinu. No. Takže tam to naráží zase, ještě zase na tyhle ty věci. Tak to spíš jako tak možná překotně jsem se dostal přes usnesení krizového štábu po informovanost až přes ty prostředky, které tady máme a nemáme, a rovnou dopady na rozpočet. Já se domnívám, že oni nebudou dopady na rozpočet
dramatický z hlediska rukavic a roušek a těch věcí. Dopady na rozpočet, a to nejenom městní části, ale hlavního města a vůbec státní, budou ty výpadky těch příjmů, které prostě jsou. Pro nás to není tak dramatický, je odpuštění poplatků za předzahrádky nebo odpuštění nájmu podnikatelů, ne odložení, ale odpuštění v těch našich objektech, protože já se domnívám, že odložení nic neřeší. Tak to je v řádech, dejme tomu, 100 tisíců. Je to milý, ale jako pro ty podnikatele, ale pro městskou část nás to asi nezrujnuje. Tam jde to o tom, jenom Praha 1 na těch předzahrádkách přichází zhruba 60 milionů za to období na odpuštění těch nájmů. A tohle se určitě propíše na rozpočet, nechci strašit, ale domnívám se, že rozpočet, který jsme schválili letos, bude ještě v pohodě. Tam si myslím, že ty příjmy jsou celkem jasně definovaný a výdaje taky. Asi s drobnýma úpravama. Ale domnívám se, že rozpočet a sestavování rozpočtu příštího, na příští rok, bude poměrně dramaticky odlišný právě i z toho důvodu, jak jste si určitě všimli v tom závěrečném účtu, že městská část skutečně bez ohledu na to, jestli tady sedí Petr nebo Pavel, je závislá na těch transferech zvenku. V zásadě je závislá na hlavním městě Praze, je závislá na rozpočtu státním. A z tohoto nějak celý vychází. No, to je jenom tak jako na odpověď a no, takhle. Na rovinu vám říkám, že v dnešní situaci, kdybyste tu 106 poslal, tak vám takhle neodpovíme. Jo? V daném čase, v dané době to bylo asi nešťastný, nebylo to úplně dobrý, ale vnímejte, že jsme byli fakt jako pod tlakem. Víc vám fakt asi neřeknu. Díky. Pan zastupitel Kovář. Děkuji. Já bych měl ještě dotaz na uvolněného radního pro digitalizaci pana Drábka. Já jsem se v podklavě zprávě pro Národní fond společenské zodpovědnosti dočetl, že cituji, principy trvalé udržitelného přístupu k životnímu prostředí jsou uplatňovány v rámci chodu celého úřadu. Je snaha o minimalizaci využívání tištěných dokumentů v závodce úřad 4.0 a o maximální využívání elektronických a digitálních technologií. Konec citace. A mě by teda zajímalo, jak je možné, že už jsem to tady dneska jednou zmínil, jak to tady dostáváme, materiály sice v elektronické podobě, ale jedná se o skeny již vytisknutých materiálů. Já rozumím tomu třeba, že ty materiály musí být z nějakého důvodu zákonného například vytisknuty, ale pak jsou znovu skenovány, jsou stovky a stovky stránek, když se vezmeme třeba například tady rozpočet nebo závěrečný účet, takže na mě to trochu působí jako nepravdivý údaj, co byl zanesený do té zprávy, tak bych tomu chtěl nějaký komentář říkat. Pan radní, že bude odpovězen písemně na tento dotaz, děkuji. Dále se hlásí občan tamhle Zeman, takže máte slovo. Ještě jednu věc, kde se asi dělá trochu chyba.
prostě málo se tu kladl důraz všeobecně na udržovou postupu, nejlépe ty 2 metry, a většinou se kladla ty roušky. Tam už byla jiná situace na sídlištích a mnohem horší to byla třeba pro Krkonošských dolí, kde teda část někdo mladý kašlal na všechno, ale asi nic neuděláme. Podle směru nevím teda, jak to lidem vysvětlovat. Oni mnozí jsou jaksi tak jistěch a nepoučitelní. Děkuju. Děkuji za dotaz a zároveň zodpovězení dotazů. Dalšího přihlášeného nemám, čili v tuto chvíli já končím zastupitelstvo městské části. Přeji vám, pokud... Počkejte, jo, ježiš, pardon, různé, já už jsem to. Takže bod různé. Nikdo do různého, ale děkuji, má do různého. Já bych chtěl jenom poděkovat jako předseda výboru agendy všem členům a všem dobrovolníkům, kteří pomáhali, dobrovolnicím, abych řekl správně, kteří pomáhali při šití, distribuci roušek, dezinfekce, potravinové pomoci a všem ostatním. Takže velice si toho vážím a jestli jsem si něco z té krize vzal, tak to, že se můžu na své kolegy spolehnout a že máme hodně dobrovolníků, kteří opravdu rádi přijdou a pracují. Takže děkuji, mám tady ještě občana, který se promluví. Dobrý den, já bych jenom upravil, říct, že jsem velký příznivce tady o projednávání a děkuji za slovo. Já bych měl ještě dotaz, jestli můžu k tomu domovu seniorů. Já jsem koukal na webové stránky Prahy 13 a našel jsem tam vlastně demografickou analýzu obyvatel. Ona je sice trochu starší, 2008, ale odvodil jsem z toho, že by tady mohlo být aktuálně zhruba 6 000 seniorů nad 65 let. A zhruba ročně přibývá kolem 150. A vlastně zajímalo by mě pana starosty, co by řekl teda všem seniorům, krom těch 30 výjimečných, který mají možnost ubytování v tom našem domově pro seniory, co by jim vlastně řekl, když městská část utratila poměrně velkou částku, 300 milionů za vybudování toho domova. Pro tak jako relativně úzkou skupinu seniorů, já třeba osobně si myslím, že by šlo částku udělat mnohem víc, třeba jako podpora seniorů z domova, nebo naopak podpora těch rodin, které se o ně starají. A možná tak nakonec jeho osobní názor, nebo jestli třeba někdy v budoucnu, kdyby jako ten čas nastal, jestli třeba zvažuje využít služby tohoto domova seniorů, a tak všechno asi. Od konce nezvažuje, protože bych byl ve střetu zájmu, to za prvé. Za druhé, jsme jedna z mála městských částí, které se podařilo postavit domov pro seniory, který může být využit seniory v plné šíři seniory městské části. A udělali jsme to z toho důvodu, že hlavní město Praha nedostává svým závazkům, protože hlavní město Praha jako obec a zároveň jako kraj má za povinnost se o seniory v těchto zařízeních starat. My jsme udělali něco navíc a strašně mě mrzí, že tady vlastně chybí. Mělo by to být tak, že hlavní město Praha bude na tomto břehu Vltavy postaveno svých 5 domů pro seniory a každá městská část jako nástavbu si udělá třešničku na dortu ještě pro ty své. To hlavní město Praha nedělá, netvrdím, že to nedělá jenom tato reprezentace hlavního města, nedělalo to ani minulá reprezentace. Takže jsme se snažili aspoň za finanční prostředky, které jsou, vy tvrdíte, že je vynaložený, že byste to udělali levnic a podobně, já mohu čerpat jenom z čísel a auditů, které k tomu máme, jak z hlavního města, tak nezávislých auditů, že to bylo všechno v pořádku. A zároveň, abychom jednali s soukromými investory, jako například na západním městě, kde je zrovna žádost o změnu územního plánu, aby soukromý investor postavil domov pro seniory. Čili tímto vám odpovídám a určitě je vždycky lepší, když co nejdále může ten senior zůstat doma v kruhu své rodiny, ale nastávají situace a případy, kdy ta rodina ať už není schopná, nebo není ochotná, nebo neexistuje, se o toho seniora postarat. To jsme absolutně zajedno, ale já říkám, že domov pro seniory na Praze 13 je věc, kterou se můžeme chlubit a je to jedna z mála věcí, které v rámci celé Prahy a domů seniorů v celé Praze skutečně fungují. Takže děkuji, v tuto chvíli končím bod různé, chtěl bych vám popřát hezké prázdniny, hezké léto a uvidíme se nejpozději v září. Děkuji a všichni se na shledanou.